Dobrý večer, já vás vítám na 39. semináři, který je zaměřený na dlouhodobě udržitelný rozvoj značek a našimi hosty jsou Bohumil Vašák ze studia Najbrd a Karel Drašnar ze studia Latop. Pánové, je to vaše. Takže dobrý podvečer. Já se vrhnu ke slideshow a zahájím sérii úkonů vedoucí k nahrávání slideshow a k zahájení dnešní prezentace. Jsme rádi, že jsme dostali možnost před vámi předstoupit i v tomhletom počasí, kdy spousta lidí jako volala asi alternativní program. Proto se podělíme o detaily toho, jakým způsobem pracujeme, abyste si z dnešního dne něco odnesli. Moje jméno je Karel Drašnar a se mnou bude povídat Bohumil Vašák ze studia Najbrd. Tak já dám asi stručnou biografii nás dvou. Já mám stát asi tady, že jo? Vlastně ne, já jsem dobře, pod svým sloupcem. Tak, já jsem se vyskytnul na téhle planetě o 5 let dřív než Bohouš, takže jsem se narodil 74. Bohouš teda 79. Tak já to řeknu za Bohouše. Ten 5 let rozdíl nás vlastně jako potom provází i do vzdělání. Já jsem tady za rohem Viktora Iga, střední polygrafická škola. Skvělý. Výborně. Tak jsem nastupoval v roce 89, k tomu se pojí hned následující historka, která bude po biografii. Bohouš šel o kousek dál na Malou stranu. Na Helichovku a ten začátek jsme měli vlastně stejný a pak jsme se... Pak to uvidíte na dalším slajdu. Jak to, já tam to doplním ještě důležitý data významný. 91, založená první kapela, potom jsem se díky hudbě mimo jiné seznámil i s Alešem Najbrtem přes Honzu Muchova, takže jedno pojítko, jak jsme se seznámili vlastně vzájemně tyhle dvě firmy. Poprvé do práce a od té doby chodím pořád, bylo v roce 93. Bohužel zase o 5 let později jsem si dal pohodičku. A pak už jsou ty důležité věci, jako že v roce 2000 jsem spolu s Petrem Bílým spolu založil firmu Latop, kterou vám dneska budu představovat, jakým způsobem pracujeme, přemýšlíme a tvoříme. A Bohouš teda... Já jsem nastoupil v roce 2002 do studia Najbrd a vlastně od té doby tam jsem taky stále, jako je Karel v Latop. Takže to nám dodalo tu určitou kuráž začít tady dneska něco vyprávět, i když já si pořád myslím, že jsme na začátku v té práci, ale je to 14 let, co jsme začali. No a pak už jsou takový dva milníky. V roce 2007 jsem nezakládal žádnou firmu, ale založil jsem rodinu, takže ještě mám na starosti, kromě 14 kolegů, dvě děti a ženu. A ta spíš teda má na starosti mě. A v roce 2012 se naše spolupráce těch dvou firm protnula na projektu Brand Cloud, o kterém tady dneska taky bude v závěru řeč. Takže to je asi takový úvodní biografie, kdo před vás dneska předstoupil. Hned první slide je na téma. Já jsem chtěl dělat s počítačema a jak jsem nastoupil jsem do toho Viktora Iga, tak jsem šel na obor sazeč, který dneska už bohužel v podstatě neexistuje. A otec mě jako ujišťoval, že na sazeče určitě budu dělat s počítačem. Takže v 89. ještě za starého režimu mě teda postavili přímo tady ve Svobodě národním podniku, dnešní Libertas, mě postavili přes předsazečskou kasu. To mě až o 5 let později. A taky tady nebo? Ne, kde? Tady ne, ale o kousek dál. Takže to bylo malinko rozčarování, speciálně u mě, protože já jsem neměl ambice být umělec někdy, jako nějaký zásadní. A naštěstí teda potom v té první práci po 2 letech, po PageMakerech a 386 dosedl na stůl jako jablečný produkt, který teda na kterém dělám do dneška. U Bohuše to bylo asi stejně, že jo? No, u mě to bylo už ve škole, hnedka v druháku už nás pustili k počítačům, takže já tam už jsem tě dohnal v tom roce 95. Tam už se to vyrovnalo. Ve druháku jsem se učil 10 prstovku na děrovacím konzulu. Psací stroj s děrovacím štítkem.
a dávali se tam povelovací řádky, jako když dneska píšete HTML, takže když jsem chtěl udělat tučný nadpis, tak jsem musel dát hranatou závorku B, konec hranatý závorky a sázet jako boldem. Vyjela taková vyjela páska naděrovaná a ta se odvezla do Malešic, do Svobody národního podniku, tam to nadspali do NDR, čtečky, ta to překousala a pak to bylo na monitoru zelenýma písmenkama, ale jako vzhled byl furt jako HTML kód. Tak to je asi jako ke stručnému úvodu, kde jsme se tady vyskytli. Já začnu s naším studiem, respektive takovou menší kreativní agenturou. Tohle to je naše první vizitka, kterou jsme vysadili někdy 1. dubna 2000 a v podstatě zobrazuje, kde jsme začali naše jako větší podnikání. Je to tady ten dům na Rašínově nábřeží, kde se zrodil příběh Žána Latopa a my pod maskou fiktivního investora z Francie jsme jako 25-letí začali obcházet klienty jako Berlin Chemie a Auto Kelly, že pro ně budeme dělat skvělou propagaci. Což se teda nakonec zadařilo. Příběh Žána Latopa se s náma nese do dneška a pak vám odkážu nějaký zdroje, kde si můžete přečíst o tom víc. Za tu dobu, když se posuneme o 14 let dál, tak pod sloganem Design Meets Marketing jsme vyrobili zhruba 11 200 zakázek, což je nějaký průměr na rok, nám to dělá kolem 800 od malinkých až po velké věci. Na což potřebujeme zhruba asi tak 15 lidí nastálo a dalších 6 externistů, kteří dělají v podstatě na týdenní bázi vždycky nějaký menší job. A tady jsem zalistoval v archivu, ještě než jsem s kolegou založil Latop, tak jsem jako fyzická osoba se dostal ke skvělý práci pro moji nejmilovanější kapelu a to je skupina Depeche Mode, který vydávali v Londýně pro svý jako fanoušky takový fanzin v tištěný podobě jako časopis. Tak v roce 1997 jsem měl možnost pro tu kancelář jako odsaď z Prahy dělat takovouhle úžasnou práci a když potom volal můj první spokojený klient Andy Fletcher, a říkal very good job, good design, on teda nevolal mě, ale tý holčině, která dělala tu redakci, tak to bylo jako jedno z prvních velkých splněných snů, jako kdy přes sazeče a grafický design se člověk dostal ke svým modlám nějakým způsobem, aspoň mohl pro ně vzdáleně něco dělat. A potažmo se pak s nima seznámit na nějakým turné, co bylo teď už 96, tuším. Tak to je taková raritka. Když se přesunu do komerce, tak poměrně taky před již hodně dlouhou dobou jsme dělali loga souběžně, teď jsme se tady vlastně o tom bavili s Pavlem, souběžně pro Fincentrum a Mafru jsme dělali dvě loga a dva koncepty. Jedno bylo logo iDnes.cz a druhý logo bylo Banka roku pro firmu Fincentrum, včetně realizace nejenom grafiky, ale i té sošky, která se do dneška předává. A když jsme na to dneska zavedli téma, tak logo iDnes my jsme pojali jenom jako derivát toho deníku. Jsme říkali, to logo musí být stejný, jenom přidáme to íčko. A jak se postupem času ukázalo, dneska ten portál je jako mnohem důležitější a vůbec nevadí z mýho pohledu, že tam není nějaká kontinuita s tím deníkem. Takže to je jenom taková reminiscence na tu dobu, kdy vznikalo logo Banka roku a zároveň jsme skončili druhý v tendru na logo velkého portálu dneska už. Tehdy to byla taková doplňková disciplína. Takže to je jeden z našich klientů. Proč jsem ten slide zařadil? Mimo jiný i proto, že hodně našich věcí se vymyká jenom tomu 2D designu a utíká do dalších realizací, ať jsou to nějaký 3D sošky nebo veletrhy a nebo třeba i prezentace pro obchodní týmy, což už se úplně vymyká ty grafice jako takový, ale za chvilku vám vysvětlím, jak to souvisí a proč je to pro ten dlouhodobě udržitelný vztah důležitý s tím zákazníkem. Tady je takový můj druhý oblíbený zákazník a to je Gran Moravia. Do dneška nezapomenu na pana Claudio Carbonara, což je lokalizovaný Ital, který byl importovaný nějakou brňandou. Snad to záznam bude vtipný, až se pustí. Tak, pan Claudio Carbonara se stará o marketingovou komunikaci pro sírárnu Orero a dělají parmezánový extra tvrdý síry přírodní s názvem Gran Moravia. My jsme se s nima seznámili před 10 lety, kdy vlastně byli značkou velmi potlačovanou, hypermarkety mají tak nastavenou politiku, že vůbec dostat to ke spotřebitelů touhle cestou bylo
téměř nemožný, takže postupem času zavedli aspoň ten svůj základní produkt, oni jich mají potom jako ještě víc, ale vlastně v minulém a předminulém roce jsme pro ně otevírali první jejich vlastní prodejní vlastně síť nebo prodejny, který mimo jiný loni myslím na Václavském náměstí, takže za těch 10 let, kdy spolupracujeme od malých letáčků a materiálu pro obchodníky a přípravu prezentací pro ty řetězce, jsme se vypracovali až k in-store konceptu, který se jako otevřel v krásném stylu a dneska vlastně lidi už zjistili, aha, to není jenom ta Grand Moravia, ještě jsou tam X produktů, který oni vyrábějí. Takže o Réru jakožto velmi, velmi jako chutný značce by se dalo mluvit dlouho, určitě kdybyste jeli přes Litovel, tak doporučuji návštěvu sírárny, kterou tam mají a když tak můžeme i s Unií případně domluvit nějakou chutnou exkurzi. Otočíme list, dostáváme se ke sportovním značkám, které začaly díky našemu zájmu v mém případě hodně o cyklistiku, tak začaly prorůstat i do našeho portfolia. V podstatě, když odbočím, tak hodně klientů je spojený s tím, co nás jako v reálném světě baví. Takže když jsem vám ukazoval na začátku ty depešáky, tak to je až jako neuvěřitelné, jak to člověk přitahuje, když má něco jako k tomu vztah. A potom vlastně na tom může sám pracovat, tak to mi přijde jako neuvěřitelný, takže určitě, jestli něco máte hodně rádi, tak se tomu věnujte a myslím, že tím i přitáhnete podvědomě to téma, který vám pak bude hodně vyhovovat. U sportu jsem zařadil dvě značky, které dneska děláme, nebo které vám dneska ukážu. Je to značka Lyží Sporten, což je klient z Nového Města. Tam zase situace byla oproti Oréru úplně jiná. Tam vlastně fabrika, která dřív dělala Artis, tak musela kvůli sporům o značku přejít pod značku Sporten, vlastně nebo změnit logo. A my jsme se k ním dostali v době, kdy ty lyže v podstatě tam dělal jeden tvůrce, s nima spolupracoval jako externí pan architekt Pavéska a ten klient s ním poměrně význačně manipuloval, protože on udělal nějakou vizi, nějakou jako koncepci vizuální, dal to na ten produkt, tam se u nich začíná produktem a oni ho potom směrovali do toho, že modrá a červená funguje nejlíp. A vlastně jako i když přišel s nějakým uceleným nápadem, tak to vždycky skončilo nějakým kompromisem, který poměrně té značce asi ne až tak dobře fungoval. Proto si teda pozvali nás, co bychom s tím chtěli dělat a stala se zajímavá věc. My jsme se začali o ně komplexně starat, popíšu, jaký kroky děláme s každým klientem, nebo tento schéma vám dneska tady odkryju. Ale toho pana architekta Pavésku jsme ponechali v našem týmu a tím, že jsme mu udělali trošku takový ten předvoj, že ty ústupky jako jsme měli dělat my a nedělali jsme, tak on vlastně mohl v klidu tvořit a postupem času se vlastně dostal i do dalších našich klientů a je to jako geniální člověk, který má jakoby skvělý návrhy, skvěle se s ním pracuje, rozšířil náš tým a vlastně paradoxně do dneška ten Sporten vlastně jako jeden ze tří lidí dělá dál, jo. Takže ta změna nebyla jenom o tom, že jsme přišli jako taková malá agentura a řekli jsme, všechno je špatně a ten člověk, který to dělal doteďka, tak to nedělal správně, ale snažili jsme se pochopit, na jakém základě tam ty lidi fungují, jak uvažují, je to Nové Město na Moravě. A ten progres je tam o něco jakoby složitější, protože přece jenom, když fabrika teď jako vlastní ještě značku svojí a vyrábí pro ostatní trh, tak většinou to jejich jako nemá takovou koncentraci třeba v té technologii, ale k tomu se ještě dostanu. Takže Sporten teda vyrostl s námi do té fáze, že jsme postupně jako vyladili ty věci, které jsme viděli, že za to stojí, to znamená změna, úprava logotypu, změna vlastně vyznění těch lyží z těch tmavě modrých do trochu živější, tady jsou trochu živější barvy, i když teda potvrzuju, že modrá a červená zůstala do dneška jako velmi v tom sportovním segmentu důležitá barevná kombinace. No a pro to dnešní téma, abych vám teda rozkryl, aby to nebyla jenom prezentace našich nějakých úspěchů nebo palety klientů, tak jsem si vybral pro takový rozbor značku Superior, s kterou jsme rovněž začali před 10 lety. A ze supermarketově vnímané značky vlastně dneska děláme kola,
který vyhrávají na svěťácích třeba disciplínu nejrychlejší kolo toho závodu. Což je zrovna tady ten člověk, který tam šílí vpravo, z vašeho pohledu vlevo, Angličan, na jméno si asi už nespomenu. Co jsme museli udělat, aby jsme se dostali ze supermarketové značky až sem? Teďka vám ukážu slide, který jsem jako dostal po velkém naléhání v roce 2010, 2009 od klienta, takže jsem to tak, jak jsem ho dostal, jsem ho tam skopíroval. V podstatě oni prezentovali stav, kdy nás přizvali do spolupráce, a to byl rok 2005. Tak jsem dostal potom, když jsme začali dělat, začali chodit nějaké výsledky, tak se mi po pár letech podařilo jako od jediného klienta, který máme, dostat konkrétní čísla, co se podařilo. Ten vztah vznikal velmi těžce. To firma, která je z Kopřivnice, Severní Morava, podobné atributy jako velká nedůvěra k pražským firmám. A bylo velké přemlouvání asi půl roku. Jeden z kamarádů, což je mechanik týmu Český spořitelny tehdy a národního týmu cyklistického, tak do toho technického ředitele vlastně furt se navážel, že ten design, ten produkt táhne dolů a že je potřeba s tím něco udělat. A když se ho teda po pár měsících zeptal, co by s tím dělal, tak on nás doporučil na schůzku. Schůzka probíhala stylem, že přišel ten technický ředitel Petr Lavička a vlastně sedli jsme si tady v nějakém na Uralský, na Praze 6 jsme si sedli do takové kavárny a on zapíchnul ty oči do stolu přede mě, vůbec jako se nedíval na mě. A začal jako ve smyslu, no, tak co byste jako navrhovali, co byste chtěli jako dělat. A říkám, no, máme rádi kola, děláme design, už máme nějaké zkušenosti i jako s 3D designem, to znamená, neděláme jenom 2D, ale můžeme dělat i produkt. A on říká, no, ale my potřebujeme hrozně rychle dotáhnout týmový kolo na závody a máme na to asi týden na dodání těch artworků, jako jo. A já říkám, no tak to by nebyl problém, protože ten můj kamarád vlastně řekl přesně, jaký atributy jsou na tom kole špatně a co je potřeba zlepšit. A on říká, no ale to my si vás asi nebudeme moc dovolit a to, kdybyste to třeba mohli i navrhnout, kdyby to stálo. Já říkám, teď víme, co potřebujete, protože jsme si to tady teďka na té schůzce řekli. Já vám to zítra pošlu a jestli budete spokojený, tak to použijete a pak se případně budeme bavit o té spolupráci. Tak ten člověk se na mě nechápavě teprve poprvé zvednul ty oči, říká, a jako za to nebudu nic platit. Říkám, ne, teďka jde o to vystihnout, jestli jsme schopní vám být nějak prospěšní a jestli si rozumíme v tom, co tady dneska zaznělo. No tak na tomhle jsme se dohodli a vlastně ten druhý den dostal zpracovaný ty ideje, které tam padly vlastně už od toho jejich mechanika, což bylo pro nás mnohem jednodušší začít nějak. Nemuseli jsme dělat nějaký velký průzkum, ty chyby byly popsané jasně. No a vlastně jen co vyrobili ten vzorek, asi za 3 týdny jsme viděli to kolo fyzicky, jak dopadlo, jelo potom s tím týmem vyhrávat nějaký závody, tak se na nás teda obrátili, jestli bychom nespracovali celou kolekci a první krok teda v té celé dráze byl udělat z toho produktu, z tohohle, udělat tohle. Takže tohle teda není ten návrh z toho roku 2006, jo, to je teďka loňská kolekce, to jenom chci dokladovat, že ta cesta někdy je opravdu dlouhá, jenom tak jako pro ilustraci. Takže první, čím bylo potřeba začít, byl produkt. Prostě jako můžeme vymýšlet krásné inzeráty, můžeme dělat super weby a všechno kolem, ale jakmile tohle není jako na nějaký úrovni, tak se s tím nedá nic pořídit. Naštěstí jsme měli už týmu pana Pavésku, pana architekta od Sportenu, takže už jsme měli i kvalifikovaný lidi na renderování, na koncepci jako právě 3D věcí, což bylo super, že se to takhle začalo propojovat, ty lidi, kteří k nám přišli, mohli pracovat rovnou. A druhá věc je, že jsme se snažili trošku jako udělat facelift loga, ale tohle nám třeba trvalo 5 let, jo? Takže vlastně první 2 roky jsme je nechtěli děsit a pracovali jsme s tím nahoře, ale věděli jsme, že vlastně ať se to použije jakkoliv, tak vždycky ten nápis, ten produkt bude brzdit. Druhý problém, který jsme až tak úplně neodstranili, je ta šířka toho původního loga a čitelnost. Myslím, že v tom progres jsme udělali velmi malý, ale rozhodně, když se vrátíme zase k tomu té fotce toho produktu, tak potom ty atributy použitý už mají jinou dynamiku, než to, co bylo předtím. Takže i když jsme se bavili o produktu, tak hned druhá věc zatím je, jestli to logo není ten, v případě třeba těch sportovních věcí, jestli není ta brzda sama o sobě, protože je to největší prvek, který se na těch
na těch konkrétně kolech objevuje. Stejně jako na těch lyžích to logo Sporten. To byl stejný příběh. Tak, takhle zhruba vypadají pro vaši představu, když se má něco kulatýho navrhnout v InDesignu. Pro mě to je do dneška, se přiznám, nepochopitelný. Používáme několik technik, jednak v Illustratoru tady děláme takovýhle sticker sety, který se potom v té výrobě vyplotrujou a dávají se pod lak. Druhý způsob návrhu, který se používá, je vlastně vyrenderovat si ten rám přímo a obalit to na to, vlastně pak s tím takhle si točit a dívat se, jak to z těch úhlů různých pohledů to kolo působí. To používá třeba kolega Martin Dušek, který dělá design pro Rock Machine. A pak je ještě třetí způsob, a to je, že tyhle ty sticker sety, když je máme placatý, tak si to nerendrujeme v našem případě, ale do fabriky koupili plotr, vyjedou všechny ty nápisy v různých jako v odlišných velikostech na plotru a přímo se to lepí na čistý rám, na černý rám, aby se vlastně vyladili, přímo fyzicky člověk mohl ten produkt mít v ruce, aby ten vzorek neměl jenom v tom počítači, ono to vypadá sice efektně, když se s tím točí 3D a je to nádherný, ale vlastně dokud to člověk nevidí v reálu, tak ten výsledek může být furt nějak jako třeba i někdy rozpačitý. Tak to je pro vaši představu, jak se designují kola Superior, jakým způsobem se dělá 2D grafika, která potom je na trubce. Říkám, pro mě do dneška trošku zázrak, ale byl jsem přímo osobně i v té výrobě, kde dělají ty rámy, to se nedělá přímo v Kopřivnici a je to zajímavý celý ten proces sledovat. Tak, takže máme produkt, máme značku, začínáme dělat materiály, a do materiálu nemáme jedinou fotku. Takže máme hezký logo, řekněme, máme hezký produkt, jako nafotili jsme to nějak, ale chybí absolutně jakákoliv emoce, takže hned další disciplína, kterou jsme se museli naučit, respektive sehnat na to dobrýho partnera, bylo outdoorový akční focení, který jsme už tou dobou realizovali i pro značku například Loab, s kterou se jezdilo i do zahraničí a musím říct, že tohle byla jedna z nejtěžších disciplín, kterou jsme kdy do našeho portfolia zařadili jako služeb a zároveň se přiznám, že jsme ji v nedávné době zase vyřadili. Nicméně už jsme naučili se s těma klientama dělat obrazový zdroje, to znamená, oni už si najali svůj tým, který ten obsah dodává. V té době jsme to realizovali našima silama, tady to konkrétně je kolekce, kterou fotil Robin Trnka. Velmi neotřelý fotograf na sportovní věci. Osobně má, zase ten člověk má osobní vztah k těm kolům, protože jezdí takový ty trailové lávky v lese mezi těma stromama, ty různý skoky, takže fotograf, který když je zrovna živej nebo nezraněný, tak je schopný fotit takovýhle pěkný věci. Tohle to je asi rok 2010, tady ještě vlastně vidět, že to logo není to zrychlený, ale je to statický, takže potom ve větším rozlišení je vidět, jako, že ten posun dál tomu hodně pomohl. Takže další věc, kterou jsme se museli naučit, dodat v obsah. Tady v tom případě obrazovej, v současné době jsme přijali kolegyni, která dělá i textový obsah, to je Veronika Honcová, která případně je tady k dispozici tamhle u plechovek. Takže tvorba obsahu pro toho zákazníka. Logo, produkt, obsah. Obsah potom už ta jednodušší pro nás věc, kterou jsme dělali od jak živá, to příjemný je to zalomit do nějaké formy katalogů. Ty typy katalogů se dřív dělaly jenom jako takový klasický tištěný A4, my jsme dodali nějaký kvalitní šanon pro prodejce, v kterém byly ty technické karty jednotlivě vyjímatelné, takže se s tím výborně pracovalo na předváděčkách. A potom se dělaly vlastně katalogy spotřebitelský, takzvaný davajky, takže i na tom formátu ty tiskoviny bylo potřeba se hodně zamyslet, jestli ta do té doby konvence, že to bude V1 vazba a že to bude klasický materiál, tak velmi prospělo, protože hned v první sezóně ty lidi zaznamenali, že je nějaká změna, že ten sestupný trend, jaký byl do té doby, kdy to bylo předkládané pouze jenom jako zboží do regálu, bez jakéhokoliv příběhu, tak dostalo nějaký profesionální manuál, který ty lidi pochopili, že jsou tam i nějaké technické parametry, že jsou tam prodejní benefity pro jejich zákazníky, aby byli, když třeba nejsou úplně seznámení s tou řadou, tak aby byli schopní to načíst a poslat tu informaci, co to kolo dovede dál. Takže tohle je pro mě asi nejjednodušší věc. Prezentace pro distributory, tím se dostáváme už úplně mimo tu grafiku a já jsem právě, když jsem dělal to ohlídnutí 14 let zpátky,
tak mě to fascinovalo, že vlastně my jsme nepřemýšleli o tom, jestli máme udělat lepší prezentaci pro distributory. V momentě, kdy ty naše designy prezentoval takový předsednický stolek jako z UV, kde byly ty chlebíčky a to byl ten personál z té fabriky a prostě obchodník, který nevěděl, co prezentuje, to četl z papíru. To byl ten první rok. A tak to jsme říkali, aha, tak dobře, takže značku máme, produkt máme, venkovní focení máme, ale nemáme nikoho, kdo by to byl schopný sdělit těm lidem, kteří seděli takhle v tom sálu, jako dneska sedíte vy, a měli by se natchnout pro ten prodej toho kola. Takže jsme udělali slideshow, vlastně vymysleli jsme ten způsob toho moderování, tu chronologii představení technických specifikací, nějakých videí, ukázek. Prostě začali jsme dělat prezentaci, bez toho, aniž bychom si to uvědomili, tak najednou jsme stáli před lidma a prezentovali jsme za zákazníka jeho značku spolu s tím technickým ředitelem. Trošku nečekaná věc, do dneška vlastně připravujeme podklady pro tyhle ty prezentace a ladíme s nima, jak mají být, já nevím, ty forky, když je to načeladný, tak jestli tam mají být ty kola na té hladině, nebo nemají, to už jsou jako taková ty třešinky na dortu, ale pořád řešíme ten dojem těch jejich klíčových distributorů, jak to, tu kolekci, jakým ji představíme, jaký bude ten dojem z toho úvodního seznámení. Tak, tohle to je spíš taková povinnost, asi nikdo nepochybuje o tom, že součástí toho brandu jsou webovky. Do dneška jsme jich udělali 8 verzí a pořád je tam co vymýšlet, protože ty technologie jdou tak rychle dopředu a ten způsob představení produktu je těch je tolik, že vybrat ten správný, aby v ten daný rok byl trendy a aby ten zákazník zase dostal ten pocit, co si může vlastně koupit. Tak musím říct, že každý rok vlastně se ty stránky vlastně inovují, což je poměrně obtížný, protože ta databáze je furt stejná, jenom ten obsah je potřeba zobrazit jiným způsobem. K tomu jsem byl hrozně rád, že jsme před nějakýma 3-4 rokama je donutili založit Facebook a dneska, když se dostaneme k tomu, co zapříčinilo, že tý značce se dneska daří velmi dobře, tak dneska tam mají fanoušky hodně ze zahraničí. Je to super, že i když to bylo takový v té době, že jsme k tomu sami neměli moc vztah, jestli jako sociální sítě ano či ne, tak jsme neopomněli teda i trošku zadiskovat z mýho pohledu a donutit je vytvořit něco, co teprve, jako to jsme zaseli a ono to potom začalo fungovat asi 2 roky potom. Ale už to nebylo úplně neposkvrněný. No a jeden z takových příjemných důsledků celý té, já nevím, 10leté činnosti bylo to, že ten tým, který tehdy jezdil tady na kolech, který mu dělal mechanika, ten kamarád, tak najednou se z něj stal evropský tým pod vedením olympijského vítěze Barta Brentjense a dneska vlastně na těch kolech závodí průřez od Holanďanů přes Ukrajince, Angličany, jeho Afričana, tam koukám, že tam máme. Takže a jezdí to logo na takhle velkém traku, což je úplně super, jako asi klukovský sen, že jo, ale prostě nemůžu si pomoct, jakmile prostě zacouval tenhle kamion, tak já jsem jako uronil slzu asi. Samozřejmě v pozadí vidíte takový ty jako cetky, ten nezbytný merchandise nebo takový ty POSka, prostě vlajky a takovou tu konfekci, kterou se vybavují ty firmy, ale to je takový to už, když už je všechno koncepčního hotový, tak se dá dělat spousta těle prýma věcí. A málem jsem zapomněl na takovou větší věc, a to je veletrh. Tady opět musím vyzdvihnout pana architekta Pavésku, který jako je opravdu člověk velmi, velmi schopný v tom týmu nám pomoct zrealizovat všechny naše vize. Takže když jsme se nasáčkovali, řeknu to takhle jako trošku handlivě, když jsme se nasáčkovali i do veletržního prostředí pro Superior, tak vlastně jsme z nějakého původně malého stánku v centrální pozici toho hlavního pavilonu udělali, tuším, 5metrovou stěnu s imidžovýma fotkama a vyskládali jsme ty produkty trošku netradičně. Takže jsme se vlastně ocitli i v prostředí veletrhu, který od té doby děláme pro všechny naše klienty, kteří se ještě rozhodnou tomuhle formátu svěřit svůj rozpočet. Jako samozřejmě všichni víme, že ten počet upadá a jsou už mnohem lákavější formy, jak se odprezentovat. Ale když už na to dojde, když už někdo třeba na strojírenském veletrhu loni, náš nový klient Hyvin, zajímavý obor, lineární vedení, pro mě úplně vůbec nevím, o co jde. Se přiznám, je to hodně specializovaná věc, tak jsme schopní prostě obsloužit i tuhletu část.
No a poslední věc, jak se dá budovat značka, nebo jak jsme reálně budovali Superior, aby to mělo nějaký vzestup, byl vlastně takzvaný in-store koncept nebo shop-in-shop. Původně majitel je Holanďan a většinou jako on přijde o dva roky dřív s tím, co potom se tady začne zavádět, takže když poprvé přišel teda s in-store konceptem nebo se shop-in-shopem, tak jsme trošku zase lovili ve slovníku, ale postupem času se vlastně vytvořil celý manuál pro prodejnu, co si ten prodejce, aniž bychom mu museli celý ten obchod rozbourat, co si tam může dát jako za doplňující věci, které na sebe nějakým způsobem navazují a který vystaví ten produkt v té ploše od nějakých jako systémů na zeď přes samostatně stojící paravany až po rohošku a mincovník, to už je spíš taková ta posedlost, jako když už tam jsme, tak to takzvaně obrandujeme celý. Já doufám, že už je to všechno, protože přijde mi to za prvý, že už mi vyschlo v krku a za druhý, že se schyluje k prostoru pro Bohouše. Další realizovaný kroky, které jsme dělali, nebo které proběhly a které pomohly tomu, ten výsledek vám už můžu oznámit. V podstatě, když jsme je přebírali, výroba roční byla 3000 kol a vlastně pro nadcházející sezonu je předobjednáno 20 000 kol. Což jenom na obratu dělá nějaký jako přes 100 milionů obrat je rozdíl, než byl na začátku. Já vím, že jsem se třeba měl spíš jako těšit z nějaký vyhraný designové ceny, ale já se přiznám, že tím, že jsem povoláním původně sazeč a takový jako spíš pragmatický typ, tak mě baví to, že ten design, který děláme v těch návaznostech všech, že pomáhá tu značku prodávat. Proto i ten slogan, který máme, design meets marketing, je, že design má podporovat ten marketing toho zákazníka a popřípadě, když ty tvůrci nebo ta agentura má na to sebevědomí nebo spíš odvahu mu do toho kecat, tak pomáhá i spolu rozvíjet ty přispívat marketingu a pomáhat dělat marketingovou komunikaci. U Superioru věci, které se nedají vizualizovat během té doby, co pomohlo tomuhle nárůstu, bylo mimo jiný i změna distribučního modelu v České republice a rozšíření na zahraniční trhy. Paradoxně naše designy měly menší nebo vlažnější odezvu u nás, ale po pár letech, když to Holanďan přivezl do Švýcarska a ukázal tu kolekci a ukázal mu ještě další produkty, které dělají jiných značek, tak on říkal, no jednoznačně nám jako typově sedí nejvíc Superior. Tak fajn, jako to uznání jako přišlo od jinat a díky tomu se právě i podařilo obsáhnout i skandinávský trhy a další, který jako nějakým způsobem, zase zmíním naposledy Honzu Pavésku, jestli je třeba není křížený s nějakým vikingem, ale jako postavu na to nemá. Tak, technologické inovace v každé sezóně, to jsou věci, které my neovlivníme, ale jak jsem říkal, my tomu zákazníkovi mluvíme i do toho, když vlastně někdy se stalo, že Petr Lavička začínal sezonu tím způsobem, říkal, no letos tam nemáme nic novýho. Jo. To bylo na začátku, když jsme měli vyvíjet kolekci. Já říkám, jak nemáte nic novýho? Teď jsme udělali karbonový rámy, teď jsme udělali celoodpružený kola. No mě nic teďka nenapadá. No naštěstí jako se ukázalo, že ten den neměl svoje poznámky a že ta inovace na každou sezonu přišla. Takže ze strany toho zákazníka, toho zadavatele je hrozně důležitý, aby jakoby neustrnuli, že prostě když už ten vzestup v té kolekce byl jako celkem zajímavý, takže že neusnuli na vavřínech a nepřestali dělat nový nápady. A pak ještě jedna věc, která tady nebyla, a to jsou vzdělávací workshopy pro lidi, s kterýma dělají, aby jako předali ty technické informace dál, aby ty lidi věděli, jak vůbec ten produkt mají servisovat. A to je taková tečka za tím poměrně podrobným rozborem značky. Za sebe udělám první závěr dnešního večera. Toto téma jsme nazvali dlouhodobě udržitelný vztah se zákazníkem, takže já si myslím, že by bylo vhodné pro vás teďka udělat nějaké shrnutí za mě. Z toho, co tady vlastně zaznělo, by to mělo být patrný a já to zkusím shrnout. Za mě důležitá věc, osobní seznámení s produktem a nebo službou. Jako v momentě, kdy do té firmy nezajedete se podívat a nepodíváte se, jak ty lidi vypadají a jak mluví a potažmo i jak se chovají a oblíkají. A potom ta druhá věc je, jakou mají technologii nebo jak jsou ty služby nastavené. Tak jako
uděláte hezký dílo, jako jednoznačně, ale to spojení a ta představa o tom, co teď je důležitý a co možná je důležitý až za rok, tak vlastně člověk spíš to střílí jako od toho stolu a říká, jasně, teď mají blbý logo, takže většinou ty agentury, co máme zkušenost, co přicházejí ke klientům, tak první máte blbý logo, jo? No, jako super job, že jo? Rebranding, všechny aplikace znova, ale je otázka, jestli Superior potřeboval v prvním roce hned změnit logo. My jsme to pojali tak, že byly větší problémy a to bylo v tom produktu. Takže osobní seznámení vám dá náhled na to, co jakoby je nejpalčivější. Vidíte celý ten záběr a nedáváte podle svý ceníkový nabídky první položku, kterou tam máte, jako jo, prostě jako prodat logo. A druhá věc s tím souvisí a to je znalost finančních možností zákazníka. Teďka zase trošku odbíhám od našeho milovaného oboru grafiky, ale pokud se člověk aspoň nějakýma pokoutnýma otázkama nepokusí vyzjistit rámcově, jako s jakým budgetem ty klienti pracují, tak se může přesně stát to, že mu nabídne zase, budu to teďka trochu stahovat k tomu logu, čímž doufám, že Bohušovi jako, že ne, jako pořádku, nějakým způsobem třeba neschodím jako to, co děláte vy. Ne, to je v pohodě, protože... Ale jinými slovy, prostě znalost finanční možností zákazníka je potřeba nějak jako, buď to přímo, což většinou moc nejde, ale sérii otázek, jako co realizují třeba za materiály, tak to už vám dá přehled o tom, kolik toho dělají a jestli jako ta položka, kterou, nebo ta věc, kterou chcete vy přijít, kterou víte, kolik stojí a víte zhruba, kolik stojí to, co dělali, tak jestli náhodou nestojí víc než celá ta série jejich produktů, který už realizují. Takže tam je to takový hodně o empatii a o tom se dobře doptat na to, s čím je takzvaně, s kým tančíte, jo, a jak začít, jo, aby z toho neudupali hned v tom tanci. Rozložení svěřeného rozpočtu je právě to, když už teda jste si zjistili zhruba, kde se pohybujete, tak opravdu začněte od toho podstatného, který pomůže tu značku oprostit od těch nejslabších míst. S oblibou, jeden kolega to popisuje, když máte jako kýbl s vodou a je děravej, tak vlastně ta voda vytejká tou dírou, co je nejníž, jako jo. Takže začnete od těch problémů, co jsou nejníž, a pak teda prodejte to logo nebo nějakou mega koncepci, která je až v těch vrchních patrech. Prostě zafixujte produkt, aby nebyl špatný, abyste nedělali reklamu na něco, co není v pořádku. A potom běžte na ty věci, které jsou směrem ven, abyste se ho mohli sebevědomně představit. Na tom, co jste tady za mnou viděli před chvilkou, jsem se snažil demonstrovat provázanost jednotlivých prvků. Čím ta firma, čím víc toho pro ně uděláte v průběhu těch let, a během těch 10 let se toho opravdu, nebo dneska u některých klientů i díl, se toho naskládalo opravdu hodně, tak jako vaše profesní hrdost by měla být o tom, že když ty věci dáte vedle sebe, ty aktuálně co používají, takže nejsou v rozporu, že tam nejsou právě někde starý klejmy třeba nebo nějaký starý fotky, že prostě ta věc, když se ocitne třeba na tom obchodě vedle sebe, takže to jako lícuje. A musím říct, že to byla jedna z nejtěžších věcí, jak toho dosáhnout, protože o tom se budeme bavit o něco později, jak se spravují a ukládají data a jak člověk získává přehled. Tohle to je poměrně těžká věc, pokud to člověk nemá nějak zorganizovaný anebo není super pečlivý na svém vlastním disku. O tom se ještě dál teda budeme bavit. Pravidelné inovace a náměty na zlepšení je věc, která je podle mě taková ta nejjednodušší, kterou člověk může dělat pro to, aby si toho klienta uchoval. V podstatě, když to vezmu zase na příkladu Superioru, většina těch kroků dál, třeba uděláme tu prezentaci pro ty maloobchodníky, uděláme sami a uděláme jinak, uděláme ji s váma, ale na úplně jiném formátu, tak tyhle ty nápady přicházely v podstatě spontánně a bylo jasný, že potřeba s tím nápadem přijít. Je dobrý tomu klientovi jako v té sezóně nějaký podstatný 2-3 nápady přinést, anebo jich přinést víc a diskutovat s ním, co je jako pokrok pro tu značku, jo? Nečekat, až to přijde od něj. Jednoduchá věc, ale zase se ukázalo někdy, když jsme trošku ustrnuli na Vavřínech u jiných klientů, tak vlastně jsme pro ně přestali být zajímaví. Jako vy jste ze začátku jste se o nás starali a furt jste nosili něco, jo, teďka nic. To už jako máte lepší zákazníky, že jo, už jako nepotřebujete. Jo? No a doplnil jsem ještě dneska na poslední chvíli stabilní realizační tým. Pro nás těch 15 lidí, který dělá, tak vlastně naše fluktuace, obměna lidí v týmu je
za posledních 7 let bych řekl téměř nulová. Jo. Jestli z nějakých důvodů třeba jako rodinných nebo něco se obmění jeden člověk za rok, tak je to maximum, takže teď to nedokážu přepočítat na procenta, ale prostě když se udržíte stejný lidi, kteří u něco umějí, jsou schopní se s tím klientem pořád bavit v té linii, nemusíte jim vysvětlovat to, co se dělo těch uplynulých 7 let, tak je to samozřejmě výhoda a je to zase jedna z těch těžších věcí, jak udržet ten realizační tým. A nemusí to být jenom týmy ve vaší firmě, může to být kolečko spolupracujících kreativních lidí, kteří vytvoří nějakou skupinu, která dodává ten produkt. Jo. Nebavíme se o tom, že musíte mít všichni agenturu o 15 letech, může to být one man show, ale kvalitně propojený s dalšíma freelancerama. Jako. No a těch bodů jsem vymyslel víc, takže jedna řečnická otázka, to bych rád s váma případně rozebral potom v diskuzi, jestli má klient vždycky pravdu. Když chcete dlouho s ním dělat, tak vlastně dost často balancujete s nějakou otázkou, že mu musíte říct, že je mimo. A on vás zase říká vám, že není mimo, že vy jste, jako vy tomu nerozumíte a do toho vám nic není, není to vaše kompetence, že chcete prosadit nějakou věc. Musím říct, že třeba zase ze superiorem jsme se do té situace dostali několikrát a je to těžký jako vybalancovat, kde ještě ta naše pravda v tu dobu, kdy si to člověk myslí, že jo, tak jestli jak moc jako takzvaně prudit. Já patřím těm lidem, který bohužel s tímhle nemá moc jako záklopku, takže jsem párkrát vystavil naše klienty velkému riziku, že jsem do nich šel jako hodně a pak jsem si zpětně uvědomil, že třeba v některých případech měli i pravdu, takže někdy to není na místě. Tohle to je opravdu o nějaký empatii a o nějaký, jak se to říká, emotivní inteligence nebo nějaký takový trendy slovo teďka. Jak? EQ, ano. Ano, emoční. Tak je. Přesně, zase člověk si musí hlídat, aby za chvíli se nerozhlídl, nezjistil, že pracuje na něčem, co vlastně vůbec nechtěl a s čím vlastně vůbec nesouhlasí a co ví, že je špatné. Takže určitě je důležitý se ozvat, ale být si jistý taky tím, co říká, jestli není ještě víc mimo než klient. Přesně, to je opravdu. Tohle bych nechal na diskuzi, protože s tímhle tím můžeme strávit krásný večer a noc tady. Další věc je vyjasněný podmínky spolupráce a tady vám teda bohužel nenaleju jednoznačný pokyn, jak to udělat, ale myslím, že Filip nás docela dobře odkázal na materiály na webové stránce Unie, kdy minimálně jsou vyjasněné věci jako autorský práva, nějaký typ smluv, jaký s klientama dělat, jak nastavovat cenové podmínky. Nicméně, když se člověk s tím zákazníkem dělá dlouhodobě, tak všechny ty podmínky jako jsou finanční, autorský a třeba i pozáruční nebo záruční věci, co se vztahuje ještě, co jsme, jako, za co ještě ručíme, jak dlouho ručíme za to, že to je správně. Ať jsou to dneska u těch webů, je to jedna kapitola, dřív to bylo u tisků, prostě jestli se tam objeví chyba, kdy to ještě přetiskujeme na vlastní náklady, kdy už ty podklady byly dodaný blbě a tak dále. Dneska u těch webů je to, u webů jako takových je to docela velká kapitola, protože tam vlastně se neustále ta věc není hotová, jo, protože tam vlastně se furt dělá nějaký development. Takže tyhle ty podmínky, jak jsem říkal, finanční, autorský a pozáruční, jsou pro ten dlouhodobý vztah jako důležitý. Já se přiznám, že jsem třeba v případě tohohle klienta, o kterém se tady bavíme, jsem je několikrát upravoval až do podoby, kdy jsme z jednotlivých rozpočtů přešli na roční paušál, ale je to vlastně jako spíš výjimka mezi našimi klientama. Většinou jdeme po jednotlivých rozpočtech a zakázkách. Byť tvoříme dlouholetý dílo, tak vlastně jsme furt jako roztříštěný na to, že co zakázka, to samostatný proces. U těch pár výjimek, jak mezi který právě superior patří, je skvělý to, že už pracujeme na roční bázi, takže víme všechen ten seznam, co musíme udělat. Máme na to fixní částku, jsme zodpovědní za to, že ji použijeme na to, aby všechno bylo špičkový. A na konci roku se udělá rekapitulace, jak jsme dopadli, kolik jsme do toho dali navíc. A většinou to je tak, že když je to do 10%, tak ten klient to od nás má vlastně jako bonus, což v případě těch větších rozpočtů je poměrně velká částka, ale když si uvědomíme, že s námi jdou takhle dlouhý léta, tak tam by člověk asi neměl koukat na to, že do toho dal něco navíc, protože mu to kontinuálně přechází do dalších let a když se podíváme, co za náma společně je, tak to má smysl. Prostě držíme pohromadě opravdu jako tým, byť jsme jako externí vlastně firma pro tohohle toho konkrétního klienta. No a něco navíc, tam už nechám fantazii na vás, protože pokud někdo umí
stejně jako Steve Jobs ukázat něco, dneska mám ještě něco navíc, tak pak u těch klientů je velmi oblíbený. Tak předávám slovo tobě, Peťo, vyklikám, jestli chceš. Tak já se to naklikám, tak to je dobrý, děkuju. Tak fajn. Tak já právě myslím, že přesně tam, čím se zabývá Karel, kde je jako vlastně jeho hlavní práce, tak to, co dělám já, co děláme my ve studiu, tak vlastně často jako typicky jeho práci předchází. Takže vlastně my většinou končíme tam, kde vlastně začíná reklamní agentura. Takže náš pohled je, to, co my řešíme, je trošku něco jiného, ale vlastně dohromady se vlastně doplňujeme, nebo myslím, že to právě proto nám to funguje, že jeho přístup k věci je velmi podobný stejně. Díváme se na věci stejně. Já se jenom chtěl říct, že vlastně se věnuju grafickému designu už dost let, že to vlastně mám tak od těch, já jsem vlastně nikdy nic jiného nedělal, než grafický design. A vlastně to, co jsme od toho roku 2002, kdy se mu věnuju profesionálně, tak jsme vlastně ve studiu zpracovali už spoustu manuálů, to znamená různých souborů pravidel toho, jak se má zacházet se značkou nebo nějakým prvkem vizuálního stylu. A prostě na většině těchto manuálů prostě pracuje vždycky spousta lidí, jak jste sami viděli, jak Karel popisoval na superioru, jak dlouho trvá něco změnit, tak prostě přesně takhle dlouho trvá sestavit nějaký manuál, trvá rok, dva roky práce a vlastně donedávna člověk měl z toho takovýhle krásný fetiš v podobě toho tlustého šanu, který vlastně si klient pyšně dával na poličku. A těch manuálů, jako pro představu, co vlastně všechno můžeme, co tam můžeme dát, tak těch věcí je strašně moc a čím vlastně díl spolupracujete s klientem, čím větší jeho hloubka, šířka záběru, co vlastně všechno chce zachytit, co všechno chce mít v pořádku a co i my, když chceme budovat kvalitní značku, co cítíme, že třeba, tak těch věcí je strašně moc a opravdu by člověk jako mohl dělat manuály úplně pořád. Já bych chtěl ukázat zase pár příkladů, jak jsme s tím pracovali v průběhu času a jak se vlastně měnilo v závislosti na zkušenostech s tím, vlastně s problematikou náš přístup k tvorbě manuálu. Vlastně manuál Prahy začal vznikat v roce 2002, a je to přesně ten klasický fetiš, je to prostě dva veliký šanony, kde máte všechno krásně udělané, je to vytištěno offsetem, vevnitř máte vzorníky papíru, který si můžete vylupovat a nosit sebou do tiskárny a koukat se, jestli červená a žlutá jsou správné. Pracovali jsme na tom přes dva roky, celou tu dobu jsme ladili s pracovníky magistrátu, jsme ladili všechny detaily, všechno, jak má vypadat dopisní papír, jak mají vypadat tiskoviny, propagační předměty. Ale trvalo to dva roky a vlastně pořád jsme si to pinkali mezi sebou v kancelářích, oni u sebe, my ve studiu a nikde nebylo nic vidět na ulici, protože se to ještě nemohlo implementovat, protože celý ten obrovský balík věcí nebyl hotový a nebylo jak vlastně tu věc distribuovat klientovi. Chtěli už to mít, tak jsme jim udělali napřed vizitky, teď chtěli dělat dotisk a říkají, už si to chceme dělat sami, a my, ale tam ještě prostě není manuál, nemůžeme vám teď dát jednu stránku a pak v tom bude zmatek, prostě musí se počkat, až se dotáhne celý soubor, protože přesně konkrétně u Prahy se nám stalo, že nám úplně na začátku jsme jim udělali rychlou malou sadu jenom se značkou a v té době ta značka ještě nebyla čtvercová
A ono se jim prostě, dali jsme jim jedno CDčko jen pro novináře, ono se záhadným způsobem rozmnožilo, vypálilo a vlastně asi rok trvalo je všechny zase dostat zpátky, aby používali pak tu finální značku, která byla čtvercová. Takže tam opravdu byl vždycky problém, jakmile prostě něco vyjde z domu, tak to udržet tu aktualizaci a udržet, vymítit ty neplatné věci, protože ty vás překvapějí třeba za 5 let, to najednou vyskočí. A já teď jenom kouknu, jo, tak ještě jenom řeknu k Praze. Tam je ještě zajímavý, že přesně to děláte 2 roky, všichni se na to hrozně těší, pak teda to dostanou, začnou to používat a během 3 měsíců, půl roku už jsou toho plní a už by to chtěli začít dělat jinak, protože už mají pocit, že už to je okoukaný a vlastně, nebo konkrétně u třeba tady u státní správy, tak se stane, že přijdou nový volby, přijde nový úředník a vlastně zase ten manuál už někde spadne na dno skříně a vlastně nikdo o něm neví. Nám se stává pravidelně vždycky po volbách, že tam přijde někdo nový, kdo si uklidí na tom marketingovém oddělení a najde tam ten manuál a objedná si u nás prostě, nevím, ani ne vizitku, ale nějakou tady tu jednu tiskovinu a pak to zase usne a pak zase přijde nějaký nový. Takže není to, je tam těžký v momentě, kdy vlastně ten manuál dáte z ruky, tak je hodně těžké vlastně zůstat klientovi na oči, zůstat s ním v kontaktu, protože on má často pocit, že tím už je hotovo, už je to jeho a teďka se omlouvám, ale teďka si najdu nějakou agenturu, která mi to bude sekat a už ty drahé grafiky nebudu potřebovat, protože ty už, jako to už není žádná kreativa, teďka už se to musí sekat a zároveň ty, co přijdou, tak zase mají pocit, že musí se trošku předvíst a začnou do toho manuálu šťourat a začnou si to upravovat, aby, jak to známe, že všichni chceme být kreativní a často jako to, že klientovi přinesete něco, že změníte to jeho zažitej, je tam uděláte nějakou změnu, tak tím ho dostanete, ale pro autora loga a pro někoho, kdo jako by to buduje s nějakou další vizí, tak je tohle vždycky pohroma, že vlastně často je potřeba nějaká pokora, kdy to člověk řeší. No, takže po mnoha zkušenostech... Ještě skočím, když se vrátí zpátky, tam je jeden určitě dokument, který ti udělal hrozně velkou radost. To se mi stalo. Nerad, aby si zapomněl. To se mi stalo, teďka tady to připomínám, to je rok 2002 a já jsem minulý týden dostal pokutu, že jsem blbě parkoval a přišlo mi to tady na tomhle hlavičkovém papíře. Tak jsem si říkal, tak jako bylo to o 11 minut, za 11 minut blbýho parkování 600 pokuty, ale jsem byl hrozně vzteklej, ale zase, když jsem si vzpomněl, jak jsem dělal tenhle předpis pro Word a že ho pořád tam mají, tak to mě udělalo radost. Tak jsem jim to hned poslal, ještě ten den. To bylo dobrý, no. No a pak jsou samozřejmě zákazníci, ke kterým si můžeme dovolit trošku experimentovat, což vlastně nám přesně tady tomu odpovídá náš klient UPP, což s kterými spolupracujeme už vlastně tady vidíte 14 let, je to náš stálý zákazník a tam v momentě, kdy člověk má jistotu, že vlastně to funguje i na nejenom jako vztahu zákazník, klient, není to jenom obchod, ale je tam i nějaký přátelský vztahy, tak si můžete trošku zaexperimentovat. A my právě přesně po těch zkušenostech, že ty velký manuály dají strašně práce a moc to dlouho nevydrží, že vlastně ta vložená energie, vlastně já už často prostě mám pocit, že to dělám jenom do šuplíku, jo, že opravdu tam se člověk poctivě snaží vymyslet všechny možný druhy šablon, aby to krásně fungovalo, všechny formuláře, ale víte, že to v reálu nikdo stejně nepoužije, protože ten ajťák, co jim to tam dělá, tak si to udělá jinak. A nikoho to nebude zajímat, protože už to nikdy nedohledá. Tak tady jsme
Když jsme se rozhodli, že zachytíme v manuálu prostě jenom ty zásadní věci. A aby ten manuál právě neskončil na dně skříně, tak je prostě malinký, 10 centáků na 10 centáků, a aby byl hezky po ruce a máte tam jenom ty základní věci, jako je barevnost značky a pár písmo a pár pravidel. A tady jsme si mohli dovolit, že vlastně oni mají obrovské množství tiskovin, protože je postprodukční společnost, která má, jejich výstupy jsou datové nosiče. A datové nosiče různých formátů a každý má prostě nějakou krabičku, nějakou nálepku, a zároveň jejich služby jsou jako postprodukce, není to nic levného, jak je nutné, aby ta věc byla vypůsobila hodnotně a vlastně. Takže je to hodně o obalovém designu, je těch věcí je spousta. A tady nám se tady povedlo to díky tomu, že jsme měli tu jistotu, že jsou to naši stálí klienti, že jim nemusíme nic moc kodifikovat, a oni prostě přijdou vždycky, si natisknou spoustu těch samolepek, a když jim dojdou, tak my jim uděláme nový, který jsou jiný, ale vlastně pořád to vyplývá z toho jejich původního vizuálního stylu, ale není to nějak vlastně, to si může dovolit v podstatě, tak tady to si může dovolit jenom autor, který ví, jak ten styl pojmul, jakou, a už vlastně tohle vlastně dělala Zuzana Lednická, a ona vlastně už od začátku věděla, že to bude chtít dělat takhle dlouhodobě, ale tyhle ty pravidla nikde prostě nezachytíte v manuálu, a pokud je riziko, že to bude dělat někdo jiný, tak vlastně to vždycky, jako nedá se to moc předat. Ale tohle to nám umožnilo, to, že to nikde nebylo v žádném manuálu, ale tak nám to umožnilo si tohle dovolit. A pak teďka v loňském roce jsme dostali úkol, nebo jsme se tak o něj přihlásili, že bychom chtěli udělat pořádek ve značkách pro konto bariéry. A tady přesně to dělal autorem nové značky je kolega Petr Štěpán. A tady vidíte, že to nebyl žádný snadný úkol po grafické stránce, prostě vymyslet v tomhletom systém, vymyslet, jak vlastně by tady ta množina různých různorodých log mohla fungovat pohromadě, což já jako musím říct, že já si myslím, že se mu to povedlo, že to vyřešil ten systém perfektně, ale mě, který jako pak jako na něm, na mě čas, který pak, když se na to kouknete, co tam zbývá na ty exekuci, když si uvědomíte, že musíme všechny tyhle značky implementovat a že zároveň je to charita, takže tady není reálný, že by klient si mohl dovolit prostě udělat si, teď to neumím spočítat, ale prostě 12 takhle tlustých manuálů vytištěných, který vlastně byl ještě nedávno obvyklý, tak vlastně tohle je přesně případ, který by byl neřešitelný. Zároveň víte, že to je charita, že za váma nebudou chodit vždycky, že prostě vždycky to funguje tak, že na tom spolupracuje spousta agentur, spousta lidí, to logo se nedá uhlídat, je to velká organizace, zároveň nemá, přesně jak říkal Karel, ta odpovědnost těch finančních možností klienta, takže tady prostě není, tady je úplně přesný příklad pro to, jak prostě použít manuál online, protože to je vlastně jediná věc, která nám umožnila zavíst, prostě neumím si představit, že bychom v roce 2000, kdy vlastně nebyla na to technologie, nebo ještě v roce jako 2005 třeba, že bychom byli schopni prosadit, nebo že byli vůbec tak dobrý nástroje na to, aby jsme mohli vlastně takovouhle věc, to řeknu ošklivý slovo, zúřadovat. Jak vlastně, protože vy vlastně máte jeden systém, který jenom musíte aplikovat na spoustu log, ale je to potřeba, protože každýho toho člověka zajímá jenom tady to jedno jeho malý logo, takže, ale ty informace zatím všechny jsou stejný, takže by to byla obrovská spousta mnohostránkových PDF, kde by se spousta stránek dublovala a byla by to přesně spousta zbytečný práce, a
tady prostě nás, tady nám to umožnil online manuál perfektně vyřešit. A k tomu já vlastně teďka bych chtěl říct, protože vlastně já si tady nebudu říkat, asi je zbytečný popisovat rozdíly, nebo co vlastně znamená, když máme manuál tištěný, když ho máme v PDF-ku, a jaký jsou výhody online manuálu oproti tištěným, protože to asi všichni jako grafici víme, jak pokud někdo pracuje v marketingu, tak to ví taky, akorát pořád se ještě setkávám s klienty, že vlastně pořád ještě jako mají pocit, že potřebujou to PDF-ko, nebo chtějí mít prostě ten fetiš ve skříni. A tak bych vám chtěl k tomu dát teďka pár bodů, protože myslím, že s tím bojujeme všichni, ještě pár bodů, který jako vycházejí z mého pozorování, co většinou vlastně klienta zlomí, že si řekne ano, já to chci mít online, což vlastně nám jako grafikům vždycky tu práci ulehčí. Tak jedna velká výhoda je průběžná implementace. To je to, že prostě v momentě, když vlastně klientovi nabízíme, že mu uděláme novou značku, tak už součástí toho je, že mu hnedka člověk nabídne, že ta značka bude umístěná online, což že nebude muset čekat na manuál, že ji prostě bude mít hned, že může mít prostě v rámci dnů po tom, co si vybere logo, tak už ho může mít online a může ho sdílet, může ho posílat, když něco sponzoruje, může ho tam posílat, ale to je docela, to se dá ale i vyřešit i bez online manuálu, ale co pak je problém a na čem se vždycky člověk sekne, je, že je pak ta samotná neschvalování těch jednotlivých aplikací. Ať už to jsou jenom tiskoviny, ale i prostě třeba je napřed nutný udělat rychle veletrh, takže vznikne prostě perfektní manuál pro veletrh, jak mají vypadat všechny nosiče, ale zároveň nemáme ještě hotový třeba vizuální styl, ale ten veletrh už je potřeba nějak komunikovat a už stojí za toho udělat pořádně, aby se někde netoulalo něco samotný, takže přesně pro takovýhle příležitosti je ten online manuál skvělej, protože v momentě, kdy mám něco schválený, tak to tam prostě potvrdím a už se to dá hned používat. Mě zaujala ta věc, co jsi říkal s tím logem té Prahy, že vlastně jste ho uvolnili na nějakou tiskovku a pak vám několik let trvalo dohnat jako ty zdroje nebo vymítit ty zdroje těma správnejma, takže jestli jsem to pochopil správně, tak to je tohle ten bod, to ošetřuje vlastně, že jakmile doděláš nějaký kus práce a dáš ho do nějakého online úložiště nebo online prostoru, tak ty lidi si pro něj šahají vlastně z jednoho místa a ty máš jako i teoreticky možnost potom udělat nějakou evoluci, ale ty lidi furt vědí, že ho mají na jednom zdroji. Přesně tak, mám prostě šanci, protože vím, kdo si ho stáhnul, vím, kdo k tomu měl přístup, takže můžu velmi, prostě vím, kdo ho má, takže pokud se něco změní, tak můžu velmi cíleně prostě mu poslat maila, tady ta věc se změnila, vy jste ji prostě před 2 lety použil, tak pokud to budete chtít udělat znova, tak si stáhněte novou. Což vlastně, protože ten online manuál nám umožňuje mít o tom přehled, kdo s tím pracuje. No u nás byl ještě jiný problém, protože děláme hodně těch aplikací, včetně toho produktu, těch veletrhů, webových stránek, online kampaní, tištěných kampaní. Když potom za ten rok ten klient u nás utratil nějaký nemalý množství peněz, tak většinou to podstupoval nějaký vyhodnocení na finančním oddělení a tam byly akorát ty faktury. A vlastně v funkci finančního oddělení je skvělá v jednom. Oni si vyjedou podle dodavatele obrat za rok a najednou jim vyšlo, že my jsme třeba jakoby druhej největší dodavatel, dokonce třeba před dodavatelem pneumatik na ty kola, jo, nebo a teď říkají, jak to, že reklamka jako je víc než subdodávky do výroby, jo. A v ten moment přišla otázka, co za to jako jsme dostali. Jo. A musím říct, že když teďka tady Bohuš dává nějaký přehled argumentů pro to, proč se zajímat o online manuály, který nás teda dostihli taky, nejenom z různých důvodů, ale jeden z nich byl ten, že jsme mohli nakliknout tu naší práci, kterou jsme teda odevzdali, předali v nějakém stavu a mohli jsme vidět po kupě, co všechno
se v tom roce udělalo. Spoustu věcí jsme samozřejmě už mezi tím zapomněli a pokud je někdo třeba neuložil u nás na serveru do správné složky nebo ho nevypálil na to správné DVDčko, tak se mohlo i stát, že kdyby se zeptali na té faktuře konkrétně, co byla tady ta položka, já nevím, tak PFko se dělá na konci, tak to se většinou najde, jo, ale něco na začátku roku, nějaká drobnost, štítky na vystavení ke kolu, tak tam asi bychom třeba i nedohledali tu věc. To znamená, teďka vlastně jsme plynule našli na to téma, kdy se bavíme o tom, kdy najednou scháníte nějaký způsob, jak distribuovat ten obsah a co nejdřív, ale zároveň, aby byl kontrolovatelný. A souběžně pro nás bylo velký téma, že jsme postupně jako hledali jednoduché úložiště, kde můžeme ukázat i tomu klientovi, který tam bude mít přístup, anebo se rovnou sám podívá, co všechno za ty peníze v tom daném roce získala. Pak jako další věc je předání práce, kdy se prostě stává, že pošlete vizitku a ten už se to jmenuje finál a ještě se tam najde nějaká tečka, prostě pak už najednou klient má ve svém mailu 5 mailů, který se jmenují finál a už neví, co teda vlastně platí. A to je vlastně další výhoda online manuálu, že tam prostě vždycky to, co tam je, tak to je to, co platí. A vlastně nikde vlastně vím, že když něco hledám, tak tam najdu tu platnou věc, že tam je to správný, ale přesně tak, že tam já taky můžu dobře říct, co je teda to, co já jsem právě přesně odevzdal a tím, že vlastně to předám klientovi v nějaký, jakoby, kdy to máme jenom mezi sebou a on si to zveřejní pro všechny svoje dodavatele, odklikne si to sám, tak tím vlastně mi potvrdil to, že to akceptuje a v ten moment už to je jeho, už je to jeho jasný bod, kdy já už pak za to nemůžu, že si tam někdo něco smazal, přepsal, ale že vlastně tady na tom online manuálu máme, je dobrý, že ten moment toho předání, že se tam dá prostě, že je jasná ta jedna věc, která se stala a ta je tam vidět, která prostě platí. A pak je jedna důležitá věc, kterou už jsme nakousli oba dva, to je zachování kontaktu s klientem. Protože přesně jako odevzdáte svůj díl práce, ať už to je jenom značka s malým logomanuálem, nebo výroční zpráva, nebo profil firmy, nebo celý vizuální styl udělaný v manuálu a klientovi trošku sejdete z mysli, protože už vám tu fakturu proplatil, teďka má to, co potřeboval, třeba na měsíc, na dva měsíce a pak se tam třeba vymění lidi nebo chtějí ušetřit nebo si řeknou, že to udělají sami a už se vám prostě třeba nevozvou, protože už na vás zapomenou, už budou vědět, že tady mají manuál a už jako si nespojí to, že to někdo dělal, takže jednodušší se ozvat jim, ale třeba to jde někomu jinému. A právě to, ten online manuál, což je vlastně nástroj, do kterého koukám každý den, tak tam je velmi snadný ten kontakt s klientem udržet. Prostě já jsem mu na očích, protože má tu aplikaci, do které každý den kouká, má ji ode mě, má tam na mě kontakt, a není pro něj nic lehčího, než tam prostě kliknout na tlačítko objednat a vlastně vyskočí mu kontakt na mě a vlastně se mu vlastně zůstávám mu na oči, zůstávám já ten, kdo je ten první, komu se ozývá. A je to takový jako pro něj přirozená věc a to je myslím taky docela důležitý. A poslední, to je dost asi jasný, že vlastně tam můžeme snadno aktualizovat velký části manuálu s mnohem nižšími náklady, než kdyby jsme to měli dělat klasicky na nějakých tištěných věcech a taky ta implementace těch změn je mnohem rychlejší.
Já myslím, že k tomuhle máme potom pro vás hosta z praxí, který tohle to zrovna absolvoval, takže se budu těšit na tenhle, přesně na tu aktualizaci, na Natašu Vaňkovou z Fragmentu, která za chvilku k nám přijde pohovořit o tom, jak se s tím poprali mezi Prahou a Bratislavou v jejich případě. A teďka já už trošku zacílím, tohle to byly také obecné výhody online manuálu. A my, když jsme se tím začali zabývat ve studiu a Karel taky ve svém studiu, jsme začali hledat, jak vlastně ty manuály online nejlíp vyrábět. Protože často se vám stane, že prostě klient má svůj web, který dělá jeho dodavatel a ten jejich programátor naprogramuje teda ten online manuál. A vy ho třeba ani neplníte, ani nedostanete přístup do adminu a tam prostě dojde k nějakým chybám a prostě už to nedohlednete a vlastně není to nikdy implementováno správně. Stejně tak se stane, že třeba to jako vyvíjíte vy, že dostanete poptávku, že máte dodat web i s online manuálem, ale v momentě, kdy během roku už programujete čtvrtý online manuál. Já z hlediska grafika už ho teda po čtvrtý navrhuji, po čtvrtý dělám jiný prostředí uživatelské, po čtvrtý vymýšlím ty samé ikonky a po každý to dělám třeba s jiným programátorem, protože součástí zakázky nebyli programátoři, takže se s tím hádám po čtvrtý, tak už vás to přestane bavit. Takže my jsme se rozhodli, že prostě musíme vzít nějakou aplikaci, která prostě bude vyhovovat všem našim požadavkům. A my naše požadavky, kromě toho, co tady padlo už, tak ještě byly navíc ty, že prostě máme klienty, kteří požadují spravovat více jazykových verzí. Oni prostě nechtějí to mít jenom třeba v angličtině, protože spousta jejich pracovníků anglicky neumí a prostě to chtějí mít česky a zároveň to musí mít anglicky. A ještě slovensky, protože když to je česky, tak to musí být ještě slovensky. A prostě je to problém. Musí ta aplikace tohle to umět. Další věc je, na co jsme hodně, co je vlastně důležitý pro nás jako pro grafiky, že já nevím, jestli máte, kolik máte klientů, který byste odpovědně nechali hrabat ve svém InDesignu. Takže já jako, kterým byste poslali otevřený dokument, takže já potřebuju od té aplikaci to, abych to mohl zamknout, abych každému jednotlivému uživateli mohl dát jiná přístupová práva. Stejně tak klienti vyžadují, aby každý jejich jeden zaměstnanec viděl jenom ten svůj kousek a tenhle ten mohl třeba tam trošku něco dopsat, tenhle mohl do toho i tvořit, ale prostě hledali jsme něco, co by nám umělo různá přístupová práva. Pak vlastně potřeby každého klienta jsou úplně jiný. A my jsme hledali něco, co bude natolik jednoduchý, že tam narvu jakýkoliv obsah, že tam prostě narvu jednoduše fotky, šablony do PowerPointu, logo, vizuální styl, že to po každý můžu udělat úplně jinak, že tam nebudu mít žádný šablony, do kterých se musím trefit a který třeba se mi nelíbějí nebo se mi hodili pro tohle klienta, ale pro druhýho to budu muset složitě s programátorama předělávat, protože se to nehodí k jeho logu. Takže flexibilní struktura. Další věc je snadné ovládání. Tam je to jasný, že jak já jsem neměl tu sazbu na tom konzulu, tak já prostě neumím ty dvojitý závorky. Hranatá závorka, konec, hranatý závorky. Já jsem šel rovnou na ty Super. Macy, takže mě tohle to minulo z té horký sazby. No. Ale takže já tohle to neumím, takže já od těch aplikací vyžaduju úplně jednoduchý ovládání. Já prostě nemůžu vidět nějakých moc tlačítek, moc upozornění, moc všeho. Takže to ti musím vstoupit, protože snadné ovládání jsme zažili na vlastní kůži u jedné farmaceutické firmy, která se rozhodla, že všechny otevřené data naše chce mít u sebe na intranetu. Takže vymysleli taky
svůj online manuál, respektive intranetový manuál, a chodili jsme na 5 školení na téma, jak tam nahrávat ty data, jak odevzdat všechno to dílo v té nahotě a prostě nechat jim volnou ruku, co s tím mají dělat. Ale přiznám se, že to snadné ovládání v jejich případě dopadlo tak, že po 5 školeních, což už samo o sobě vypovídá o tom, že to snadné teda nebylo vůbec, to dopadlo tak, že oni teda odstartovali nějaký testovací provoz. A ve finále vlastně přišla nějaká zpráva, no ještě se to nějak odkládá a my už teda dneska s tím klientem neděláme, takže jestli to zavedli 5 let, jim to jako nevím, nemám zprávy, jo, ale tam rozhodně teda snadné ovládání jako hodně chybilo. Tam to byl klasický IBM, nějaký Lotus, prostě jazyk, a tam si šel přes, jako kdo miluje Windows Commander, tak ten by byl nadšený tam tvořit manuál, ale no, nebyl to náš případ. Já jsem se u jednoho nejmenovaného klienta velkého snažil prosadit nejmenovanou aplikaci na správu online manuálů a oni tvrdili, že to jejich IT zvládne líp a rychleji. A trvalo jim to rok, než to stvořili. Pak to uměl plnit jenom jeden člověk, plnil to, pak u nás ve firmě to uměl plnit jenom Petr. A pak on se tomu člověku z té jejich firmě se to povedlo celý smazat. Nějakým, protože tam bylo jedno nenápadné tlačítko, který to celý smazalo bez zálohy. Takže pak si od nás objednali, a tím ten manuál uděláme klasicky do Shannonu a že prostě nechtějí o onlineu nic jako slyšet. Takže jsme jim pak vyráběli dalších 5 let 2 takhle tlustý manuály a trojkový, který jako tam mají v jednom kuse a opravdu to není vůbec implementovaný, protože to fakt tam stojí to tam a jenom to ukazují jako svátost, ale prostě měli takovouhle strašnou zkušenost. Takže bacha na to, když pak jako klient má špatnou zkušenost, tak pak je hrozně ostražitý. A pak, když jsme právě hledali z nějakou aplikaci, tak vlastně nám tam chybělo to, že my, co mě zajímá, je nabízet něco, co mám vyzkoušený. A mě prostě nemám potřebu, žere to strašně času komunikovat s každým klientem na jiný platformě. Jako jeden používá Dropbox, druhý Google Docs, třetí prostě něco jiného, další má Basecamp a vlastně vy už máte pak těch hesel strašně moc. Teď nevíte, co s kým, jak bylo, teď se musíte učit po každý ten jiný software, jak se to tam nahrává, který formát to nežere, který formát to žere, a vlastně to strašně žere času. I když člověk si říkal, strašně se mu to ulehčil, řešíme to online, tak ve výsledku to prostě strávíte půl hodiny hledáním hesla nebo žádáním o nový. A takže já jsem právě hledal řešení, které bychom mohli vlastně my jako grafici nebo jako reklamní agentura my nabízet všem svým klientům s tím, že za to můžeme my ručit. Oni vědí, že to oni by nemuseli řešit tak, jak to je třeba často s písmama, že jim řeknete, kupte si to tady na té písmolině a pak tam se nějaký zádrhel a celý je to už složitý, tak něco, co můžu nabízet dohromady se svou službou, něco, co prostě mám já ve svý nabídce a vlastně fakturuju to já a pro ně je to přirozený, že je to náš, je to prostě součást naší formy spolupráce a mě to umožní, že vlastně se všema klientama komunikuji stejnými kanály. Vlastně mě to zjednoduší práci a klientům taky, protože prostě se můžou vztekat jenom na jeden telefon, že volá jenom mě kvůli tomu, že se jim nelíbí letáček a zároveň, že jim to spadlo. Že jako nemusím, jim to taky ušetří práci, takže Já bych tomu ještě doplnil jednu věc. My, když jsme se na tomhletom pátrání, už jsme pracovali spolu. My jako firmy spolupracujeme už dneska nějakých 6 let zajímavě se doplňujeme, protože vy dost často startujete s těma značkama, aby to právě potom nespadlo na nějaký nešikovný agentury, tak to dost často některý ty zákazníky, na který už nemáte kapacitu, spadnou k nám. A vlastně tenhle ta mise hledání nějakého online řešení začala někdy před 3 rokama a pro mě ten bod orientace na profesionály, já jsem ho ještě vnímal trošku jinak. Já jsem vlastně u žádného z těch existujících produktů tehdy neviděl, vlastně, že by se snažili jako pracovat s nějakým prostředníkem.
s někým, kdo je profesionál v tom oboru a snaží se vytvořit nějaký dílo na jejich platformě a zároveň ho, je to řeknu možná blbě, ale nějakým způsobem ho aspoň lehce motivovali do té spolupráce, to znamená, aby nějakým způsobem byl zainteresovaný na tom, že používá jednu platformu, že tam dělá skvělé věci a že ten profit nekončí zase jenom u toho tvůrce té aplikace. Takže pro mě byla i tenhle ten bod trošku problematický, protože všichni se snažili rychle na tom trhu vytvořit online manuál, ale vlastně, když jsme potom nějakým způsobem dělali užší seznámení a přišla ta otázka, jak to můžeme my jako agentura začít konstantně nabízet, tak vlastně tam nebyla odpověď a to se přiznám, že byla jedna z takových důležitých věcí, na kterou jsem odpověď očekával. No a vlastně poslední věc je, to už vlastně jsem naznačil v tom minulém, je ten osobní přístup, kdy opravdu každý klient, často je tam nějaká specialita a já potřebuji vědět, kdo mít snadný přístup k tomu, aby se dala ta věc, ta aplikace upravit pro potřeby moje nebo potřeby klienta, prostě doplnit tam nějakou novou funkčnost a aby prostě ta možnost byla dosažitelná, aby to bylo možné. Možná k tomu osobnímu přístupu i to jako zázemí toho týmu, který ty aplikace dělá, aby to nebyly zase jenom IT guys, ale aby tam byli i lidi, kteří vědí, jak ten produkt vznikal a jak ho nasadit, jak ho použít v praxi, jak třeba i poradit těm zákazníkům, jak se s tím dá dělat, v jakých strukturách. Těch manuálů ostatně, těch typů si tady odprezentoval dneska na začátku asi 10 typů manuálů, který můžou existovat a každý má jiný způsob nasazení, takže jako osobní přístup ze strany poskytovatele té aplikace byl pro nás taky důležitý. No a vlastně my jsme, jak jsi říkal Karel, jsme dělali vlastně před 3 roky na tohle téma velký přemýšlení, protože to je hrozně důležitá věc, je to vlastně celá změna v způsobu práce a tehdy jsme si uvědomili, že nemůžeme svým zákazníkům s čistým svědomím nabízet nic, co v té době bylo dostupné. A jak jsme se rozhodli, že vyvineme vlastní aplikaci, která bude vlastně tady ty naše zkušenosti a veškeré standardy, který jsme si definovali přesně, co potom chceme a co to musí mít, aby jsme to mohli nabízet. Takže si musíme vyvinout sami. Já k tomu doplním, ono to trošku souvisí, když jsme se dívali na tu naši proaktivitu zákaznickou, kterou jsem prezentoval u těch call, tak to byla zase další věc, kdy už jsme měli tým programátorů, dělali jsme nějaké jednodušší věci a byla prostě výzva, jestli dokážeme opravdu se pustit do kvalitního softwaru, který by obsáhl tyhle ty naše požadavky, ale tak, aby zůstal uživatelsky jednoduchý. Takže nakonec takový to, trošku to označím to sadomasochistický přístup, ale prostě když někde vidíme, že bychom to chtěli nějak pojmout a aby jsme nebyli jenom ty, co říkají, oni to všichni dělají blbě, tak jsme vlastně jako vzali tu rukavici a udělali jsme to s tím nejlepším svědomím, aby jsme ty kritéria, které jsme si dali na papír, který tady před chvilkou ukazoval Bohuš, tak aby jsme nějakým způsobem naplnili. No a my vlastně jsme si troufli dneska před vás předstoupit, protože v tuhle chvíli máme za sebou vlastně rok vývoje, rok testovacího provozu a teďka rok ostrýho provozu, kdy vlastně už tuhle aplikaci nabízíme svým klientům a doporučujeme ji všem kamarádům, kolegům, protože prostě už máme tu jistotu, že nám to funguje skvěle, že tam fungují všechny věci, které jsme si od toho přáli a že už ji můžeme prostě s klidným svědomím všem předvíst a doporučit. Já jenom vlastně, jak jste viděli tam tu haldu těch manuálů, který vlastně vznikaly v průběhu 10, možná 12 let, tak my vlastně jenom během jednoho roku jsme vlastně zrealizovali už vlastně jenom toho, že jsme to mohli nasadit na naše klienty i hned,
tak vlastně ten výstup toho je, že během jednoho roku už máme, já jsem to teda nepočítal přesně, ale... Je to 11 manuálů a asi dohromady 15 značek. Ten rozdíl je daný tím, že třeba právě výrobce těch kol dělá těch značek víc a není tam jenom tu kterou spravujeme my, ale právě třeba další grafici, kteří se starají, autoři o další značky, tak vlastně dostali přístup a plnějí to samovolně. Je tam právě ta výhoda, že prostě jsme najednou vlastně člověk pracuje rychleji, že vlastně ty značky rychleji začnou žít, protože si nepamatuju, že by jsme někdy, jako že by se dalo tolik značek obsloužit takhle rychle, aby to hnedka žilo, protože vždycky musíte, prostě děláte na tom manuálu a prostě to chvíli trvá. Takhle už ty značky žijou a průběžně ty manuály se rozrůstají, ale ten klient už ví, že se něco děje. Není to tak, že ještě nesmíme, ještě to je u Najbrtu, ještě to nemůžete nasadit. Tak tady už prostě hnedka vidí, je to rychlejší. Prostě, že to nám, z toho jsme měli radost. Teď jsme si to dávali ty slajdy s Karlem, že je to fakt hodně. Naraste tak houby po dešti, což je fajn, ale to podstatné je, já bych teďka rád si vzal na sebe tu nevděčnou úlohu a přepnul do naživo a uděláme malinký demo, jestli jste ještě živí, teda jestli jste nepadli, případně můžeme žaluzy lehce porozevřít, už slunce nesvítí, tak by vás ovanul, tak jestli tamhle někdo zatočí kličkou, tak to udělám. Tamhle hned skraje, tady. A nebo tady můžeme taky. Tady. Já zatím tady nepozorovaně přejdu na online verzi. Tak já se k tomu možná sednu. Tak teďka se naši programátoři vyděsili, že pustím nějakou verzi z kancelu od nich, protože to spouštěli asi včera. My jsme k té aplikaci udělali nějaký průvodní web, který do dnešního dne byl pouze, že to vytvořily naše dvě firmy a nějaký základní popis toho produktu. Já jako pro vaši pro názornost vlastně se podíváme na jednotlivý ty, protože říkáme, že to je jednoduchá aplikace, tak těch věcí je asi 5, který to základně obsluhuje. Takže já poprosím Bohuše, aby vždycky uvedl téma, já se zaloguju a budu demonstrovat. Tak jako základ je, že dokážeme ukládat dokumenty a šablony a že dokážeme spravovat vícejazykových verzí. A vlastně my tomu říkáme tomu regiony, to znamená, že my dokážeme vytvářet klony jednotlivých manuálů. Je to tady přesně Karel už tam je. Vlastně vy vytvoříte jeden základní manuál a pak ho potřebuji přeložit do různých jazyků, ale nechce se mi nahrávat všechny texty znova, všechny obrázky znova. Že tady vlastně BrandCloud umožňuje vlastně ten manuál naklonovat a on mi to všechno vlastně zdědí a já třeba jenom vyměním texty, ale obrázky zůstanou. A nebo pokud je to třeba jiné logo, tak vlastně, nebo je to třeba dceřiná společnost, tak můžu, nebo ta logo má nějaký mutace jazykový, tak tam můžu vyměnit obrázky a zdrojové soubory, ale zůstane mi zachována struktura a celého manuálu a ono si to pamatuje, co je výchozí a co je zděděný, takže pak tu případnou změnu zase provádím, že vidím, kde to bylo navázané. Tady teďka si do toho nebudem rejpat, ale když prostě tam když něco změním, tak se mi tam udělá takový malej vykřičníček a vidím, že tady to ještě mi v jiný části manuálu se musím ještě na to šáhnout. Takže to jsou regiony. Další pak jsme zjistili, že Italové neumí česky, což je asi velký zjištění, takže jsme přeložili tu aplikaci, ten rámec do 8 jazyků. A česky, máme to dneska česky, slovensky, anglicky, francouzsky, italsky, čínsky. Tam jsem teda nedělal korekturu, ale tak snad je to OK. A německy a rusky. A to znamená ten pohled toho Itala, když se bavíme o tom, že jsme u nás v Čechách, podobně jako když jsme dělali pro depešáky časopis, který se tisknul v Londýně a šel do celého světa, tak dneska tady shodou okolností, protože máme mezi klientama opravdu schopný český lidi, kteří se dostali třeba do centrálního marketingu ve Francii, a mají na starosti teda komunikaci téhle značce pro celý svět. Jedná se o papírny, které dělají takové ty lepenky na obalovou techniku.
tak vlastně máme tu možnost dělat tady v Čechách, dělat ten výchozí manuál, ale vlastně oni se všem běží do Paříže to schválit a potom to potřebují rozdistribuovat po Evropě a jedna z takových jako důležitých oblastí je i ta Itálie, takže speciálně pro Italy mají opravdu i jazykovou mutaci, nejenom anglickou, ale italskou. A pokud se teda Ital přihlásí pod svými právy, tak rovnou spadne do té italské verze manuálu a aplikace na něj hovoří italsky, takže ve spolupráci teda s klientem se právě velmi rychle daří s každou novou položku dovést do stavu, kdy je okamžitě dostupná vlastně po celé Unii, s tím, že i vlastně Italové, kteří se jako nehodlají učit anglicky, tak mají svoji nativní verzi. Tam je ještě k tomu, teďka nevím, jestli to máme, jo, to je hnedka další bod, a to znamená snadné šíření obsahu. S tím souvisí, že vlastně to, co asi člověk od online manuálu čeká, že prostě můžu snadno odeslat velmi jednoduše daný element, my dokážeme sdílet vlastně od začátku, od vlastně jedné části obrazovky až po celou stránku nebo část manuálu, ale můžu já být zalogovaný vlastně v češtině a vím, že to posílám třeba do Itálie, takže tam zase můžu vybrat vlastně jazykovou mutaci, v který to má tomu příjemci, v jakým jazyku má s ním být vedena komunikace, takže já tím jazykem nemusím vládnout, ale jemu prostě přijde notifikační mail v těchto těch jazycích. Je to samozřejmě, pokud nemusí mít ten manuál ani do toho daného jazyku přeložený, protože tady prostě většinou jenom sdílím to, že stáhněte si logo, že ten samotný notifikační mail už je v těchto 8 jazycích defaultně přeložen a pak už ten člověk se zorientuje, když třeba ten konkrétní klient to prostě nemá italsky, ale jenom anglicky. My u těch sportovních značek některé produkty posíláme do výroby do Číny a tohle nám hodně pomohlo, protože někdy napsat průvodní mail, zde si stáhněte zdrojový artwork, tak vlastně tohle to teďka obsluhuje za nás tahle aplikace. Takže pošleme třeba artwork nějakému rámu nebo něco a stačí tam teda do té zprávy pro příjemce, že dáváme jenom takové ty jednoduché slova, které i sami ovládáme jako hello a těšíme se na další jako produkty, ale vlastně ten průvodní celý, to povídání, co s tím ten člověk má dělat, mu přijde v jeho řeči a tím se usnadňuje značně jako ty nepochopitelné maily, které dřív chodili zpátky, jak jsme to mysleli, nebo... Tam vlastně u toho sdílení, dá se to poslat na jednu adresu, na více adres, dá se tam nastavit časové omezení, pokud tam prostě klient tady tím způsobem rádi třeba distribuují tiskové zprávy, protože vystaví vlastně dokument, kde tam nahrají Wordovskou tiskovou zprávu, dají tam pár obrázků, který se k tomu váží, napíšou k tomu průvodní text a tady tím sdílením to nazdílí a mají tam ale to datum, dokdy je to aktuální, takže vlastně mají jistotu, že prostě za půl roku už se k tomu ten novinář nedostane, když už bude něco aktuálnějšího. To je vlastně jeden způsob, jak můžu sdílet obsah manuálu. Druhý způsob je, že přiřadím rovnou uživatelské heslo. My vlastně pod tím přístupem rozumíme vlastně soubor, soubor údajů, informací, které jsou vlastně při uživatelské jméno, to znamená vlastně hlavně e-mailová adresa a heslo a vlastně tady je vidět, kolik je tady uživatelů, to mě překvapuje fakt hodně. Tady se to trochu zvrhlo, no, to už je bez naší kontroly. Je to tak, že se tím my tím nemíníme jako jeden počítač nebo jednoho fyzického člověka, může to být prostě adresa, která platí pro celé oddělení. A tady k tomu jednomu přístupu se váže soubor pravidel, kterým nastavím, co všechno může vidět ten klient, opět až do úrovně jedné obrazovky, až po celý manuál, pak může vidět všechny regiony nebo jenom jeden region. A
taky mu nastavím, jaký je jeho jazyk, aby to viděl, aby případně měl, aby se mu to přenastavila ta aplikace defaultně do jeho vlastního jazyka. Tady můžu zaškrtnout, co všechno má vidět, v kterém regionu, a taky mu to můžu taky časově omezit. Takže takhle se dá spolupracovat, nevím, s dodavatelem, s kterým jako, nevím, přesně jsme zmínili ty veletrhy, tak mám najmu si architekta na veletrh, takže mu potřebuji nazdílet větší množství dat, tak mu prostě dám limitovaný přístup na prostě daný kapitoly, který se ho týkají. A pak ještě důležitá věc, že mu taky udílím práva. To znamená, že on může buď jenom číst a stahovat, nebo může i měnit texty, a když už je to tak ten jeden nejlepší, ideálně to by měl být jenom vždycky jeden ve firmě, plus my jako grafik nebo tvůrce manuálu, tak ten může i vytvářet nový obsah, to znamená zakládat nový dokumenty, nový složky. A pak je tu ještě... Já si tu výrobu asi vezmu na sebe. Taková věc, která vznikla trošku mimo původní koncept, který jsme dělali, tak bylo i kromě klasického sdílení umožnit sdílení na předdefinovanou adresu, čímž jsme mysleli dodavatele, kterýho si ta firma natendrovala na určitý druh práce nebo tisku nebo subdodávky. Takže vedle klasického sdílení, což je tady, jestli vidíte tenhle ten... teď neudíte. Držíme. Ne? Jo. Takže vedle klasického sdílení jsme přidali i možnost objednat výrobu a ta se od klasického sdílení liší tím, že ten dodavatel je tam už předefinovaný. Dá se tam i napsat nějaká kód objednávky, počet kusů k objednání a zase klasicky zpráva pro příjemce plus přidat z harddisku objednávku, když někdo jede tou klasickou cestou. Nebo rukopis třeba. Přesně. Takže tady dost často klienti teda to používají spíš na jako interní objednávku. Jako nejsou tak odvážní, že by tam rovnou šli za tím dodavatelem a řekli, ode dneška vám budou chodit rovnou ty objednávky od našich kolegů, ale zatím to spíš používají, jako že jim padá požadavek třeba na dotištění vizitek tady přes Print Cloud, že si ty lidi vyberou ten vzor, který chtějí a dají objednat. A tady ten dodavatel evidentně je to nějaká kolegyně, který to přistane na stole, ale už má aspoň identifikovaný ten požadavek. Je to možné nasadit několika způsoby a tam jsou zatím ty pokusy smělý, ale je to tam standardně dostupný. V čem ale spatřuju větší revoluci za sebe, když to slovo je už dneska strašně zneužívaný, je, když byly v posledních letech strašlivý tlaky na cenu a dost často jsme ten vztah s tím zákazníkem neudrželi právě proto, že jsme neměli nadefinovaný i takový drobný podmínky jako na dotisk vizitek a jenom na diskuzi, jestli 200 kusů bude stát korunu 14 nebo korunu 90, jsme byli schopni si na dlouhou dobu zhoršit ty vztahy nebo v nějakém extrémním případě i o nějakého menšího klienta přijít. Tak vlastně v momentě, kdy jsme dělali nový manuály, tak já jsem přišel o něco dál a do toho textového popisu, který provází všechny ty soubory, jsem přímo nadefinoval jednak materiál, který tam být musí, ale taky i cenu, za kterou je garantovaný dodání, ať si objednají tu vizitku od nás kdykoliv. Takže tady je nějaký tři nejtypičtější objednávky, je tam dokonce i cena za nahrání zlom a nahrání nové vizitky do Print Cloudu, aby tam měli tu databázi aktualizovanou. Je to vlastně takový způsob, který zatím z těch klientů moc lidi nepřejímají, ale jako pokud tvrdili do té doby, že pro ně 50 halířů na vizitce je zásadní problém, tak tohle je způsob, jak jim pragmaticky nabídnout to řešení. Jak se tomu jako postavit čelem. Minimálně jsme ušetřili teda takovýto dělání kalkulací na 10. pokus, jakože jsme se o ten 50. dolů dostali a odpadla nám velká administrativa, která stojí mnohem víc než ušetřený halíře. Tak to jenom spíš k funkci výroba. Karle, já se omlouvám, jednak možná dojde baterka na tvém notebooku, takže by bylo asi dobrý to strčit do zásuvky. A potom je za 10 minut 9. Ano. A je vás chci poprosit, jestli byste to mohli nějak během třeba 10 minut dojít ke konci, protože si myslím, že to nikdo nevydrží. To si myslím, že je správný postřeh, takže za něj děkuji.
Protože my obvykle tak máme hodinu a půl a dneska se blížíme ke 2 hodinám a bez přestávky a já se obávám, že se to skoro nedá vydržet. To se ti nedivím. Myslím horkem a žízní a podobně. Ono v podstatě si vstoupil přesně do bodu, který byl jakoby tady z toho produktového listu závěrečný, protože to byly 4 funkce a to je jako přesně oslý můstek na další téma, takže já asi přepnu teda na závěr do keynote a můžeme se nějakým způsobem. Tím pádem asi teda se Nataše omluvím, že diskuzi na téma, jak jste implementovali do fragmentu ve celý příhody s Brand Cloudem a s kolegama ze Slovenska, tak si necháme asi na rozpravu na diskuzi. No já myslím, že na to může dojít potom při nějakém občerstvení. Bylo to docela výživná story. Tak. Asi bychom měli přejít k důležitým věcem a to je, že i když my jsme se dívali kolem, tak jsme zjišťovali, kolik ty věci stojí a jestli ty klienti to unesou. Čekám na tohle téma, nebo i v té době byly na tohle téma velký diskuze. Bez velkých okolků se rovnou vrhneme do toho, jaký jsme připravili cenové tarify, který ovšem pro to, že jsme dneska mezi vlastně kolegy profesionály, máme tu výhodu, že tyhle ty podmínky jsou platné pro všechny návštěvníky našeho webu. A mluvili jsme tady o tom, že stojíme o partnerský přístup a osobní přístup, to znamená podmínky, které jsou potom individuální, mají jako širší rámec, než jenom, že řekneme, že jsou 2 balíčky a že to dál nejde. Jo, takže každý z těch klientů, který na tom dneska běží, tak mají vlastně i podle svých potřeb jiný proporce. A základní rozstřel, který je podle teda 2 cen za měsíc, je limitovaný uživatelem a kapacitou, na který ten manuál je pověšený. A pak vlastně všechny ty funkce jsou už, všechny parametry jsou de facto stejný, s tím rozdílem, že ta větší, ten ideální stav má rovnou v sobě ty regiony, tu verzi, tu možnost používání těch regionů, těch klonů, těch manuálů jako jakoby zapnutou, ta menší verze. To umožňuje potom nějakým způsobem dospřístupnit. Tak to je vlastně nějaký rychlej přehled o cenách. A co je podstatný teda za mě, že většinou je to tak, že ten manuál vzniká minimálně měsíc to plnění, ale většinou to je víc než měsíc. A to je doba, po kterou ten člověk s tím musí naprosto volně pracovat a teprve, když je jako takzvaně připraven to předat, respektive začít to sdílet, tak teprve tehdy ten impuls jednat o nějakým obchodním modelu jako peněžním, takže jednoznačně i z těch verzí, které jsme procházeli předtím, je dobrý, že je možný si ten produkt vlastně ošahat a připravit si to demo i pro toho klienta, jestli se mu v tom bude dělat dobře. Takže jsme nezapomněli kromě placených verzí dát i verzi zdarma na měsíc jako s možností si ten tarif prodloužit. Já nevím, jestli chceš Bohuš něco dodat k tomu. Já v podstatě jenom asi nic, já myslím, že bychom mohli přejít vlastně k tomu poslednímu bodu a protože... Je to last but not least a to je teda to, co jsem už zmínil, je tady partnerský program, který je na bázi osobní komunikace přímo se mnou, takže tam neváhejte použít nějaké zkušenosti z těch typů, které jsme nasazovali a pokud jako máte potenciální nebo pocit, že máte to jako potřebu nasadit u nějakého z vašich zákazníků, tak tam se na mě obraťte i přes už vyzkoušený typy těch manuálů, jakým způsobem to implementovat a dokonce naši partneři nás používají, takže já jdu jako živej štít, jako když se domluví na tom, že bude identita, tak aby nemuseli obhajovat nějaký jako produkt, který nedělali, tak ho jdu vlastně představit osobně, tím pádem tam vzniká ta osobní vazba a já pak zase jsem schopný vám dát nějaký zpětnou vazbu, jak ten klient na to reagoval, takže je tam hodně práce zatím i ne virtuální, ale pobíhání takzvaně po klientech. Tak to bych jako rád potom, když tak upřesnil v nějakých osobních dotazech. Tak. Zakončím tedy. Tam já bych ještě jenom zmínil, abyste věděli, že my vlastně máme tady dneska pro vás připravený vlastně slevový kupony, které se vážou mám dojem k tomu partnerskému účtu, kdy máte vlastně tady s výměnou za kontakt vám za upsání vašich kontaktních údajů vám poskytneme jednak ten slevový kupon, tak taky plechovku plnou čokolády. A
to je taková jako lákadlo k tomu. Mandličky. Ale jedná se spíš o to, že my jsme tvrdili, že jsme nenašli jakoby partnerský jako přívětivý program, takže jsme udělali jednu jednoduchou věc. Já si myslím, že za tu práci, kterou s tím manuálem jako máte, tak kromě toho, že ten manuál nasadíte do nějaký online aplikace, si zasloužíte nějakým způsobem být zainteresovaný na další správě té značky a na obnovování těch poplatků. Takže je tam jednak s tím kódem, o kterém mluvil Bohuš, vlastně můžete přinést pro vašeho zákazníka slevu, ale zároveň ten kód vás identifikuje pro získání nějakého benefitu z každé té platby a ty přesmíní podmínky vám sdělím osobně, abyste věděli, jak jsme tuhle tu bolest, která nás předtím jako trápila, když jsme scháněli nějaké řešení, jak jsme ji ošetřili decentně tak, aby se z nás nestali prodejci Herbalifeu ani z vás, ale aby jsme byli schopní při té dlouhodobé spolupráci s těma zákazníkama být nějak zainteresovaný na něčem, co sjednocuje všechny ty materiály, co nějakým způsobem funguje, má to nějakou podporu a zároveň pro vás je to i nějaký jako finanční třeba benefit nebo podíl na tom úspěchu. Považujeme to za společný úspěch, když tam ty manuály přibývají. Není to jako to, že jak jsme prezentovali předtím, hurá, zákazník si to koupil, ale po nás potopa. Prostě je potřeba být v kontaktu a je potřeba být nějak zainteresovaný na tom, že ty věci fungují, že to je nějaký dílo, na kterém pracujeme společně. Takže to je asi za mě závěr k tomu, co jsem zapomněl dodat. My jsme ještě udělali nějakou sérii otázek, ale řekni, Filipe, jestli už to necháme pak na volnou diskuzi, nebo to už musím nechat na tobě. Já bych rád publiku dal možnost položit pár otázek a to, že mám ten mikrofon, zneužiju a zeptám se sám na jednu. Ano. Zajímalo by mě, asi bude odpověď ano, ne, jednoduchá. Vy jste hledali a nenašli existující řešení, protože jste měli konkrétní potřeby. My jako uživatelé tady máme taky konkrétní specifické potřeby, to znamená, může se stát, že potřebujeme další jazyk nebo funkci, kterou manuál nemá. Tudíž otázka je jednoduchá, je možný si to nechat u vás rozšířit a je to za nějakých rozumných podmínek? Zatím to funguje tak, že ty funkce, které jsme nebyli schopni vymyslet za ten rok sami, tak přišly od klientů nebo od partnerů, který to plní. A tím, že jich není nějaký stovky, ale jsou to prostě jako jednotky, tak není problém přidat nový jazyk, novou funkci a vlastně ji zpřístupnit všem dalším. Je to jako, když se inovuje systém v telefonu jablečným, tak s každou novou verzí přichází nové možnosti a ty se hned distribuují na všechny ty klienty. Tam je ještě i velký rozdíl v tom, pokud si to někdo by si přál vyloženě exkluzivně pro sebe, anebo pokud je tam to, že se domluvíme, že to zpřístupníme všem, takže to je to tím mířím k těm nákladům, že vlastně ty náklady samozřejmě jsou jiný, pokud se domluvíme, že to je otevřený nebo je to exkluzivní funkce toho, pro toho, kterého klienta. Dobře, díky, tak aby jsme tady nebyli do rána, tak nechám tři otázky položit publikum, pokud se teda najdou, pokud má někdo nějaký dotaz. Protože to bylo poměrně přehledné a vyčerpávající. Chce se na ní někdo na něco zeptat? Karla Drašnara nebo Bohumila Vašáka? My když tak teda nějaký dotazy máme. My jsme to trochu otočili, takže. Jo, tak. Já jsem jenom, pánové, chtěla za sebe připomenout, na co jste zapomněli, a to je ve funkcích interaktivní odkazy, které křížově fungují mezi jednotlivými stránkami a což pro mě bylo obrovskou úlevou. Co se týká jako listování odkazu na písma, firemní písma, barevnost a všechno ostatní. Myslíš jako vnitřní interaktivní odkazy v jednotlivých dokumentech. Takže to. Dejme tomu odkaz na barvy, fragment, firemní logotyp. Třeba CZ logo se sloganem a adresou, tam by měl být interaktivní odkaz třeba na barevnost. Jasně. Vlastně vnitřní odkazy v tom manuálu, který vás dovedou, že když má, tady nemusíte uvádět, která je tam modrá, oranžová barva, tohle a rovnou přesně. Se vlastně skrz to dostanete do nového okna, kde ta barva je popsaná vlastně, tak aby se člověk nestratil. Můžeme tam vkládat i externí odkazy, je to vlastně v tom editoru textovém se dají vkládat odkazy jak v rámci manuálu. No je to něco, jako když jsi měla ten papírový manuál a potřebovala si ze strany A přelistovat rychle někam jinam, že? Tak si hledala stranu 20. To byla obrovská výhoda, protože když už ty manuály i tištěny jsou obsáhlý, tak to je neustále listování, kdeže mám sakra ty barvy a i když to mám očíslované,
tak v podstatě nejlepší je, že si tady kliknu a ten odkaz si naprosto jednoduchým způsobem dám. Jo. Já teda bych položil tu otázku, protože mě jedna věc zajímá jako velmi, taková jako, nechci, aby to vyznělo nějak škodolibě nebo něco takového, ale pro mě důležitá otázka, když jsme se bavili o našich klientech, tak já jsem se vždycky zabýval tím, jak, jako, co ty lidi s tím dělají, až jim to pošlem. Jo, tak já nevím, jestli máte s tím někdo nějaký konkrétní zkušenosti, jestli to, jak to uchovávají, jestli prostě víte, jestli to mají na tom intranetu, nebo jestli to předávají, tak nevím, jestli někdo tohle to sleduje nebo ne, jestli to končí pro vás to odeslání toho PDFka, nebo jestli vám jde o to, co s tím provádějí. Já nevím. Já myslím, že by bylo nejlepší se zeptat pomocí otázek, na který se dá hlasovat rukou. No jasně, no tak v podstatě kdo má představu, co s tím ty klienti dál dělají, jako když jim to pošlete třeba v PDFku nebo v nějakém výstupu, si víte, co s tím udělají, s tím souborem. No, jestli si ho založí na intranet, nebo jestli mají nějaký jiný systém vnitřní, nebo jestli to vypálí na DVDčko do archivu, nebo jestli to skončí v té poličce. U nás to většinou skončilo u marketingového manažera v počítači. Jo? Takže když potom někdo z té firmy chtěl nový obal na produkt, tak vlastně mu volal a ten člověk jako to hledal v té mailové poště. Že jo? Takže jako u mě většina. Prosím, počkej na mikrofon. Ano. Protože online manuály se už zabývám aspoň 5 let. Takže jsem se chtěl zeptat na jednu přímo vaši zkušenost. Ve chvíli, když vy spouštíte online manuál, máte klienta, naplníte mu to a to začne žít, tak by mě zajímalo ten kolaborativní, řekněme, systém, ve kterém to funguje. Protože klient může spolupracovat s několika dodavateli. Vás má jako grafické studio, vedle toho má reklamní agenturu, další dodavatele a tak dále. Nahrávají tu práci i ti další, jak funguje tady tenhle systém, kdy vlastně už tam není jenom ten vztah mezi váma a klientem, ale vstupuje do toho další a další množství vnějších vlastně lidí, kteří ten systém se musí naučit, musí vlastně jak kdyby přetrhat ty stávající způsoby, jak se tam překlápí prostě ten... Já na to velmi rád odpovím, protože speciálně u toho výrobce těch kol, těch značek jsem zmiňoval, že mají víc a my jsme tvůrci jenom jedný z nich, takže oni mají další z jejich značka je Rock Machine, to je tvůrce Martin Dušek, který je z Litoměřic a on je nepřítelem všech systémů a ta konkrétní kolaborace fungovala tím způsobem, že my jsme tam nějakým způsobem, to byl vlastně druhý klient náš hned po České televizi, takže jsme tam malinko tak jako natlačili do té firmy, že by to bylo fajn to používat. A ta spolupráce s ním začala tím způsobem, že oni mu teda přidělili přístupový práva, aby tam i tu jeho značku plnil. V podstatě zkušenost je taková, že buď to ten člověk vyžaduje nějaký úvodní seznámení s tím produktem, ale spíš to ty lidi pojali tak, že to bylo dost intuitivní, takže dost často se nám stalo, že ani jsme jakoby nemuseli za tím konkrétním člověkem do těch Litoměřic jet a říct mu tak, že tady se takhle přihlásíš, takhle přidáváš obsah. V tom byla důležitá ta jednoduchost, aby tam ty lidi mohli přispívat, protože jiným způsobem nikoho nejsme schopni ani u nás ve firmě vlíz do jiného systému, aby to měl opravdu úplně smrtelně jednoduchý. Možná požádám Natašu, jestli tam má konkrétní zkušenost u vás, protože tam jsme to neplnili my. Tak vzhledem k tomu, že všichni asi pracujete s grafickými programy, ty jsou trošku složitější, tak musím říct, že na tohle mi stačilo ukázat asi 15 minut a bylo to. Je to opravdu intuitivní a naprosto. Výhoda je, ta spolupráce vlastně, my už máme manuál rok, že to, co se mi tam nelíbilo, tak vlastně vy jste pružně reagovali a v podstatě v těch upgradech opravili, což teďka už je to podle mě vystylovaný úplně Brand Cloud. Ale hlavně je to fakt jednoduchý. Ještě jsem se chtěl zeptat, ty máš právě komplikovaný ty lidi v tom týmu a ještě na tom Slovensku, jestli tam právě nebyl, možná ten otázka směřovala bylo, i k tomu. Tam to bylo úplně jako úžasný, protože kolegyně na Slovensku softwarově nejsou vůbec nějak vybavený, ani tomu nerozumí, nechtějí tomu rozumět, což je pochopitelný, ale bylo důležité, aby ty data, které dostanou k dispozici a potřebují poslat, tak aby uměli si je vydindat a na to skutečně stačil telefon, jak to najde, kde to najde a co tam vyplní. Nic víc, klientský práva, které je omezí pouze na to, že můžou odesílat data tam, kam potřebují. Případně si tam zadat pro inzerci toho odběratele, kterému inzerát pošlou, aby ho nemuseli v databázi hledat. Sranda v našem informačním systému, daj si ho tam. Je to jednodušší.
A já ještě... Promiň, je potřeba mikrofon. Já si tuším, na co se chceš zeptat, povídat. Jenom bych byl konkrétnější. Ano, ve chvíli, když to vidím a stahuji, tak není žádný problém. To lidé se velmi rychle naučí. Každý, kdo používá cokoliv online, tak to pochopí, je to intuitivní. Spíše mě zajímá to, když vy jste studio Nightbird a vedle vás je jiné studio. Ono tam vždycky hrají tady tyhle animozity ve smyslu, že odezdávají to jiným způsobem, jsou jinak zvyklí, mají třeba i svůj systém. Tady tyhle klinče mě zajímají. Tam to vždycky závisí na klientovi, jak moc většinou to, s čím on už je zvyklý pracovat, tak si chce zachovat a nechce, aby mu do toho někdo jiný systém vstoupil, což se nám jako stává už taky často teďka, že vlastně máme, že vždycky si přijde klient s tím, že už má nějaký systém a teďka chce vědět, kolik by stálo dopracovat tohle od nás a kolik pak si nechá zjistit, kolik to stojí od těch druhých, aby mu to fungovalo, co chce. Takže tohleto je tak, že tam ta konzervativnost na straně toho klienta. Takže tady samozřejmě, pokud nic nemá, tak se to prosadí snadněji. Pokud už něco má, tak musí člověk dokázat, že ta jeho aplikace je lepší, anebo prostě si musí zvyknout na tu druhou, protože pokud se s tím klientem spolupracovat. Takže myslím, že tady to je i to, pokud na tom dělá nějaký další grafický studio, nám se to děje konkrétně na České televizi, kde na tom ještě jsou další subjekty, který to tam jako plnějí. A vlastně ty problémy s tím přechodem tam žádný nejsou. Zatím jsem nezaznamenal. Každopádně my nabízíme každý rok klientovi jedno školení zdarma, kde právě se to dá prostě podchytit takhle na tom v rámci toho školení, ale prostě zatím to nenastalo, že bych musel jinému grafikovi vysvětlovat, jak s tím má dál pracovat. Zatím nám to takhle funguje, takže to každý intuitivně si tady naplní tu svoji část a nejsou to jen grafici, jsou to konstruktéři nebo jsou to architekti, kteří prostě dostanou přístup do své části, kde můžou editovat a na tu naši právě se můžou jenom koukat, ale můžou editovat tu svoji. Pánové, vzhledem k pokročilé hodině navrhu přerozsunout debatu k baru a pokračovat na individuální bázi. Děkuji vám mockrát, že jste přišli a prezentovali jak váš přístup k tvorbě značek a udržování kontinuity, tak i samotný produkt, který nabízíte. Díky. Děkujeme. Díky moc za pozvání.